Pěkné odpoledne, dámy a pánové, krátce po 13. hodině si vás dovolím v rámci podnikatelské platformy Helas přivítat na dnešní konferenci. Jsme velmi rádi, že jste přijali naše pozvání a na úvod na tomto prvním slajdu vidíte pravidla naší dnešní online konference, kterou natáčíme a následně bude také zveřejněna. Máme otevřený chat, veřejný chat, můžete tedy v průběhu celé konference posílat své dotazy, náměty, postřehy. Pro ten nejkvalitnější poslech si prosím všichni stište mikrofony. Pojďme se prosím domluvit, že mikrofon a kameru bude mít zapnutý pouze řečník. Máme tu dnes mnoho hostů, tak aby nás zvuk nevazbil, bude tedy nejlepší. Samozřejmě zvuk si zapne, ale mikrofon pouze pro řečníky. No a tuto online konferenci realizujeme na systému Microsoft Office 365 Teams. Po online konferenci vám zašleme spojení na licenčního partnera Microsoft, kterou je společnost DACWAS, který vám v případě zájmu pomůže s jeho implementací. Ještě jednou krásné odpoledne, dámy a pánové. Vítáme vás na konferenci Women in Business, nazvaný Nová realita roku 2021 a společný Restart, most k jednotě a spolupráci. Ta dnešní konference a vůbec celý ročník, vlastně dnes to berte jako zahájení 14. ročníku ocenění českých podnikatelek, bude zaměřen na význam žen a jejich podíl na sociální a ekonomické stabilitě naší země. Bude věnován vám, přímo vám, českým podnikatelkám, které jste přes to velmi složité období a naprosto neuvěřitelné překážky našli energii, odhodlání a také schopnost jít dál, a to ať už u svoji firmu udržet, a nebo v mnoha případech také firmy nové ještě dál rozvíjet. My vám za to v rámci podnikatelské platformy chceme dnes poděkovat, podpořit vás a samozřejmě vás také inspirovat a přinést nové nápady. Když se podíváme na fakta a řeč čísel, tak tady se můžete podívat na těch uplynulých 13 let, kolik jsme vybrali podnikatelek, kolik jsme vybrali semifinalistek, finalistek či vítězek. A když se podíváme na ten aktuální ročník, zahájení ročníku, tedy 14. ročníku ocenění českých podnikatelek, tak v letošním roce splňuje přes 25 700 firem kritéria. Do užšího výběru se dostalo rekordních 2455 firem, semifinalistek, které jsou vybrány na základě ekonomické analýzy z veřejně dostupných údajů, doporučeného odborným garantem tohoto projektu, tedy ocenění českých podnikatelek, což je mezinárodní ratingová a také scoringová společnost CRIF, Czech Credit Bureau. Tady vidíte, kdo splnil kritéria, a hned vpravo, kolik je nominováno nejlepších semifinalistek. Je to rekordní počet 2455. Co zůstává a co je neměné, jsou naše pravidla. Transparentní, jasná, neměná, ověřená 13 lety. A když se podíváme třeba na váhu toho hodnocení, která by vás mohla zajímat, jakou váhu má právě CRIF Czech Credit Bureau a také odborná porota, tak je to 70 versus 30, což uvidíme na tom následujícím slajdu, kdy právě nominace firem probíhá na základě hodnocení CRIF indexu, CRIF odborného CRIF Czech Credit Bureau. Uvidíme na následujícím slajdu. Ano, tady vidíme 70 ku 30, 70 ekonomické hodnocení a 30 hodnocení poroty. V rámci 14. ročníku budou uděleny ceny v těchto kategoriích. Nejúspěšnější česká podnikatelka, která firmu vlastní a také řídí, zde se udělují ceny za první až třetí místo v podkategoriích malá, střední a velká společnost. A dále jsou to kategorie cena ČSOB, výjimečná podnikatelka, cena odpovědného podnikání pod patronací Vodafone Czech Republic, jedná se o zcela novou kategorii, cena za výjimečný růst, cena za digitální transformaci pod patronací Microsoft a DACWAS a cena pro výrobní podnik v rukách české ženy pod patronací Atelier S. Znovu jedná se o novou kategorii. Patronkou toho letošního 14. ročníku ocenění českých podnikatelek je ředitelka CEO společnosti USPA Kateřina Kadlecová. Pěkné odpoledne, jestli vás máme online. Ano, jsem tady, pěkné odpoledne, všichni moc zdravím, děkuji za pozvání.
My samozřejmě děkujeme. Vlastně dneska budu vám děkovat dvakrát. V tuto chvíli, kdy se vidíme, protože v této části jste patronkou 14. ročníku, v té druhé potom bude dneska probíhat talk show, kde vás také pozvu a vaše kolegyně podnikatelky. Myslím, že si budeme povídat v příjemném atmosféře, i když je to onlineová atmosféra, onlineové prostředí. Ale v tuto chvíli vás poprosím, co by patronku, ještě nejsme v té talk show, ještě nebudeme úplně mluvit o vaší firmě, co se vám povedlo, jak se vám vedlo v posledním roce. Ale co konkrétně pro vás, jestli vás tuto chvíli mohu poprosit, znamená, že jste patronkou 14. ročníku ocenění českých podnikatelek? No je to pro mě velká čest samozřejmě, protože přistupuji k tomu s veškerou úctou a pokorou, protože je tady kolem spousta schopných a šikovných ženských a je hrozně fajn, že se na ně tímto dává důraz. Já teď zrovna shodou okolností jdu z jiný akce pro ženský, který jsou stejně odvážný, šikovný a pouštějí se do věcí a chtějí věci měnit a dělat líp. Takže je to hrozně povzbuzující a i pro mě je to vlastně povzbuzení. Takže znovu říkám velká úcta a taky velký respekt. Takže děkuju, že můžu toho být. Tak my děkujeme, že u toho můžete být vy. Pro tuto chvíli se loučím, doufám, že se těšíte. Uvidíme se za pár minut a popovídáme si talk show s váma a vašima kolegyněma. Takže se těším zatím. Kateřina Kadlecová. Tady vidíte důležité mezníky, důležité datum, jak jsem říkal, dnes 3.6. otevírání registrací, 29. uzavírání registrací, 19.10. online setkání porodců, bude se rozhodovat o výsledcích. No a ty poslední dvě data, ty jsou maličko otevřená, už jsme si na to trošičku za ten poslední rok zvykli. Den českého podnikání 25. listopadu, případně 7.12. se uvidíme online konference, kde bude slavnostní vyhlášení. Já vám v tuto chvíli asi ani nikdo, nemám tady věšteckou kouli, tak vám nepovím, zda se uvidíme společně v nějakém krásném klimatizovaném sále, anebo takto online. Ale věřte, že pokračujeme dál. Přihlašte se do 14. ročníku soutěže od ocenění českých podnikatelek. Registrovat se můžete už v tuto chvíli. Ocenění českých podnikatelek patří do nezávislé podnikatelské platformy Helas. Budujeme hrdé Česko, což je uzavřená skupina podnikatelů, kteří mají zájem vzájemně komunikovat, podporovat se a také mohou sdílet mnoho zajímavých akcí. Tuto platformu formujeme již od roku 1997 a vlastně dá se říci, že tak společně tvoříme užitečné podnikatelské mikroklima. Podnikatelskou platformu Helas v roce 1997 založila Helena Kohoutová a já bych ji v tuto chvíli rád přivítal zde mezi námi. Hezké odpoledne. Dobrý den vážené dámy, vážení pánové, doufám, že za chvíli bude fungovat i kamera. Všechno v pořádku, vidíme tě. Vidíme se, tak. Vážené a milé dámy, vážení pánové, je mi opravdu velkou ctí, že jste přijali naše pozvání na dnešní konferenci Women in Business, kterou zahajujeme 14. ročník ocenění českých podnikatelek. Ty poslední měsíce pro nás byly mimořádné, jako pro nás, pro všechny. A my jsme měli příležitost naplnit naše poslání, které jsme si hned v roce 2008 vytyčili. A to je podpora českým lidem v podnikání, českým mužům, českým ženám a samozřejmě v rámci ocenění českých podnikatelek všem českým ženám, které se rozhodly jít vlastní cestou a podnikají. Ocenění českých podnikatelek stojí na vaší straně. V rámci posledních let jsme opravdu přemýšleli, jak vytvořit most mezi podnikateli i v té virtuální rovině, protože ne každý mohl chodit na naše osobní společenská setkání a proto jsme připravili unikátní projekt podnikatelské e-platformy, kterou jsme přes rok připravovali a programovali ve spolupráci se společností Microsoft a společností DAQVAS a vytvořili jsme místo, kde si lidé mohou pomáhat, sdílet informace, nabídky, poptávky, online chatovat, propojovat se a věřím, že to byl mimořádný nástroj, který právě v roce 2020 a 2021 pomohl řadě společnostem.
tyto věci jsme také podpořili novým zpravodajstvím Hellas Business News, kde v rámci 7 základních kategorií můžete nacházet unikátní informace, diskuze, talk show, webináře a také podcasty. A máme radost, že mnoho z vás jste se zapojili jak v roce 2020, tak právě i v roce 2021, kde ještě ani ne za 6 měsíců jsme téměř na číslech loňského roku. Budeme v tom pokračovat a budeme rádi, pokud s námi budete mít chuť sdílet tyto podnikatelsko-inspirativní informace. Nedílnou součástí našeho poslání je zviditelňování těch nejlepších příkladů v České republice, a protože těch zpráv, dobrých zpráv je poněkud méně, rozhodli jsme se v rámci knižní trilogie Svou cestou Most k úspěchu, co dokáže úspěch a naplněná vize představit ty nejvíce zajímavé příběhy českých žen a mužů, kteří překonali těžkosti, a chceme, aby i budoucí mladé generace věděly, že bez práce nejsou koláče a že pokud člověk vydrží nějaké nepohodlí, tak to dává smysl, protože může dojít naplnění a moudrosti a jednoty sám v sobě. Touto knižní trilogii také chceme podpořit jednak skvělé, zajímavé ženy, jako je třeba Kateřina Černá, která je budoucí autorkou, či mimořádnou českou grafičku Barboru Klimšovou. A také chceme, aby tato trilogie se zapsala v rámci českého grafického knižního designu. Také jsem myslela na jednu věc. Všechny jsme ženy, podnikáme, není to jednoduché. Ale žena by nikdy neměla zapomenout být ženou. A proto jsme vytvořili i takový malý program a projekt, který bude sloužit nám všem ženám, protože život není jenom o podnikání. Ráda bych v tuto chvíli poděkovala všem partnerům, všem členům, všem významným institucím za podporu 14. ročníku ocenění českých podnikatelek. My si mimořádně vážíme toho, že naši partneři s námi pokračují, že jsou s námi dlouho a že se i v tom těžkém období k nám připojují další společnosti a instituce. A upřímně si vážím toho, že v tuto chvíli mezi námi živě přivítáme ministra České republiky, průmyslu a obchodu, a požádám tě, Pepo, aby si důstojně přivítal našeho významného hosta. Děkuji ti. Děkuji, Helena Kohoutová. Celoroční záštitu nad 14. ročníkem udělilo Ministerstvo průmyslu a obchodu a my tady všichni velmi rádi vítáme vicepremiéra a ministra průmyslu, obchodu a dopravy, pana Karla Havlíčka. Pěkné odpoledne. Vážené a milé dámy, vážení pánové, moc krát děkuji. Možná, že to oslovení dámy a pánové dneska je dvojnásob na místě, protože nejsem si úplně jistý, jestli s výjimkou mě a pana moderátora, protože nevidím do osazenstva, je zde ještě nějaký jiný pán, ale o to více mě to těší. Já zde mám krásný proslov od mých kolegů, já ho nevyužiju, a spíše protože celou řadu z vás znám, tak to budu říkat o něco více od srdce a pokusím se trošku zrekapitulovat teď ty poslední měsíce a možná i nastínit to, co nás bude čekat. V každém případě máte můj obrovský respekt. A neříkám to proto, že jsme se tady dnes potkali v rámci slavnostní chvíle, 14. ročníky, určitě něco obdivuhodného, a moc krát děkuji paní Kohoutové, že to je schopna dávat po tolika letech takto dohromady. A je to čím dál tím lepší. Musím objektivně uznat, protože je to ještě doba nedávná, kdy jsem byl v rámci podnikatelů aktivní, spolupracovali jsme spolu a vždycky jsem se s respektem díval na to, co děláte. A s velkým respektem jsem se díval i na to, jak se daří našim ženám. V rámci asociace jsme tenkrát nesmírně podporovali, chtěli jsme i zviditelnit, ukázat jejich příběhy, protože vždycky jsem byl přesvědčen v to, že ženy jsou nesmírně schopné u nás, že jsou orientovány na výsledek, zatímco my chlapi jsme trošku více orientováni na úspěch, naše ego je někdy příliš vysoké, takže ženy jsou rafinovanější, velmi šikovné v obchodu. Nejdu
toliko do velkých rizik, jakožto muži, že muži za ten úspěch jsou ochotni vyměnit leckdy lecos, právě je to riziko, zatímco ženy jdou obvykle s menší dávkou rizika, ale o to více jsou důslednější. A to se samozřejmě v čase musí projevit a je pravdou, že poslední generace žen u nás, která je, tak je nesmírně úspěšná. Já z toho mám obrovskou radost. Jestli jsme trošku malinkou, trošku k tomu byli schopni přispět v rámci našich společných aktivit, tak jsem za to hrozně moc rád, protože v této době, která byla, se to projevilo dvojnásob. Já si vzpomínám na to, že už bohužel i minulý ročník jsem se nemohl s vámi setkat osobně a museli jsme to dělat takto pokoutně nebo digitálně a že jsem říkal, doufám, že příště, až se setkáme, aspoň si myslím, že jsem to říkal, nejsem si jistý, já jsem si to neposlouchal teď, ale obvykle jsem to také vždycky říkal, že až se uvidíme příště nebo při příštím ročníku, tak už to bude osobně. A bohužel ne, a nikdo z nás netušil, co nás všechno bude čekat v těch následujících měsících, čím vším si budeme muset projít, co si budou muset všichni protrpět. A samozřejmě hovořím teď zejména o určitom podnikatelskému sektoru, ale ono se to netýká jenom toho podnikatelského, protože ty ženy to měly ještě o něco těžší. Nejenom to, že museli se být schopny vypořádat s těmi nástrahami, které logicky byly v té době pandemie, nebo stále ještě jsou, to znamená pokles odbytu a v podstatě takřka nulová mobilita. Ale navíc ještě celá řada z nich musíte se starat o svoje děti, které musely být doma, které nemohly chodit do školy. Samozřejmě jste částečně trošku psychologem, museli jste vytvářet nějakou atmosféru doma, která pro mnohé z nás, z vás nebyla jednoduchá, protože nikdo nevěděl, co ho bude čekat, ale zhostili jste se z toho skvěle. A já jsem přesvědčen, že nejenom ženy, ale obecně i naši podnikatelé, obecně firmy, firmičky, živnostníci, že tu dobu ustály. Jestli stát k tomu trochu přispěl a já jsem se snažil, aby tomu tak bylo, i když samozřejmě neudělali jsme všechno správně a celou řadu věcí bychom asi vymysleli jednodušeji a možná bychom na to šli jinak, ale v každém případě snažili jsme se, co se dalo, a dali jsme do toho vše. A já musím hrozně poděkovat i týmu, který byl kolem mě, který je kolem mě, který na tom leckdy nechal i zdraví, protože jsme pracovali opravdu non-stop a neznali jsme víkend a stále tak neznáme. Říkám to proto, že ti klíčoví lidé kolem mě jsou rovněž ženy. Kdo z vás mě zná, tak víte, že jsem spolupracoval s ženami na těch manažerských pozicích i v minulosti rád. Hrozně rád jsem spolupracoval s paní ředitelkou Svobodovou, která byla skvělou ředitelkou a je doposud Asociace malých a středních podniků. A když jsem přišel na rezort, respektive na rezorty průmysl a doprava, tak moje pravá ruka na ministerstvu průmyslu byla a je paní Silvana Jerotková, skvělá manažerka z Czech Invest, bývalá ředitelka. Pravou rukou na ministerstvu dopravy zase žena, není to chlap. Paní náměstkyně Hlubučková, která lídá finance a 130 miliard rozpočtu a tak dále, ročního. No a jsou to skvělé osobnosti, které mi hrozně pomohly a dokázaly ty týmy na těch rezortech dostat nejenom do té aktivní role, ale dokázaly prostě s nimi i komunikovat ve smyslu jiných aktivit, než jenom práce. A i oni byli rovněž trošku psychologi a zvládli to. Takže prokázalo se to, a proto to říkám, ani ne snad, abych vám představoval můj tým, prokázalo se to, že právě i v té době krizové, velmi krizové, ty ženy sehrávaly naprosto výjimečnou roli. Já to říkám ze své vlastní zkušenosti, proto jsem se s vámi chtěl o to podělit a možná i touhletou formou těm ženám, které jsou kolem mě, poděkovat, ale pochopitelně mám kolem sebe hodně mužů, kteří jsou taky šikovní a kteří to rovněž zvládali dobře. Bude nás čekat náročné období. Končí válka, pandemická válka, a já věřím, že končí. Nechci se rouhat, abych říkal, že máme všechno pod kontrolou, ale díky bohu ta čísla jsou taková, že jsme mohli pustit drtivou část ekonomiky a ten zbytek ještě se bude pouštět v těch následujících týdnech, ale v každém poválečném období musíme nejdříve zatmelit všechny rány a problémy, které zde vznikly a poté to opět stavět na nohy, opět investovat, opět inovovat a opět vymýšlet nové a nové produkty a služby a snažit se prostě opětovně rozjet náš biznis a udržet ho tak, jak byl třeba v těch letech předcházejících. Bude to nesmírně náročné, protože celá řada věcí se bude dělat jinak. Víte, že jsme se zvykli jiným způsobem komunikovat, ale celá řada firm z trhu odešla, ale naopak zase byly nahrazeny jinými firmami. Daleko více se rozvíjejí nové technologie. Celá řada věcí prostě prošla docela zásadní změnou a pravděpodobně už to nebude nikdy tak, jako to bylo. Na druhou stranu všechno špatné pro něco dobré.
A já to zakončím, ten můj proslov tím, že jsem si jistý, že naše společnost, naši podnikatelé, ale i naše ženy vyjdou z tohoto období posíleni. Jsem si tím jistý jako ničím jiným. Nejsem si jistý tím, co bude za 4, za 5 měsíců, je docela možné, že za nějaký čas zase budu mezi vámi, ale do té doby, dokud budu na svém místě a na své pozici, tak udělám všechno pro to, abychom z toho takhle vyšli. Já myslím, že našlápno to nemáme špatně. Takže přeji vám, ať se vám hrozně moc daří, držíme všem palce, máte u nás dveře otevřené. Přeji, ať se vám daří i v rámci dnešního dne, ať vám všechno vyjde. A já se zase za chviličku přesunu na méně zajímavé místo, a to je ve sněmovně, odkud jsem právě teď přišel, proto aby jsem se s vámi mohl potkat. Děkuji. Pane ministře, jménem podnikatelské platformy vám děkuji a ještě o to víc ze srdce děkuji za velmi osobní pozdrav. Děkujeme, mějte se hezky. Děkuji. Přivítejme prosím generálního partnera ČSOB v zastoupení pana Martina Pěchoučka, ředitele rozvoje obchodu a patrona speciální kategorie cena ČSOB, výjimečná podnikatelka. Pěkné odpoledne. Dobré odpoledne. Dobré odpoledne, milé dámy. Dobré odpoledne, přítomní pánové. Dovolte prosím, abych vás opravdu velice stručně jenom krátce pozdravil jménem celé skupiny ČSOB, všech mých kolegů. Přeji vám mnoho úspěchů v letošním podnikatelském roce. Věřím, že bude jistě pro mnoho z vás významně úspěšnější než ten rok předchozí. My jsme rádi, že opět můžeme být součástí tohoto úžasného projektu Ocení českých podnikatelek, že stále máme důvěru organizátorů této soutěže. A prosím, vězte a věřte, že na naší straně mohu s čistým svědomím potvrdit, my jsme ani vteřinu neváhali, my jsme si nepoložili tu otázku, zda pokračovat v podpoře tohoto projektu. Byl to pro nás nějaký axiom, o kterém jsme se neodvážili diskutovat. Takže my jsme moc rádi, že můžeme být součástí této komunity. Přeju vám mnoho štěstí a úspěchů, pevné zdraví a ještě se v průběhu dne uslyšíme. Děkuju, pěkné odpoledne. Děkujeme, Mojka. Děkujeme, vážíme si vaší pomoci. Přivítejme odborného garanta, mluvil jsem tady o společnosti CRIF, Czech Credit Bureau, tentokrát v zastoupení Pavla Fingera, místopředsedy představenstva CRIF Czech Credit Bureau AS. Pěkné odpoledne, Pavle. Tak vážené dámy a vážení pánové, já bych vás taky rád pozdravil z pozice odborného garanta této báječné soutěže, kterou ocení českých podnikatelek rozhodně je. Jsem velmi rád, že se české podnikatelky dále začleňují do té komunity a že Helas usilovně a úspěšně pracuje na platformě, která sdružuje všechny podnikatele, teda určitou část podnikatelů dohromady, a ženy tam samozřejmě patří a jsou vlastně takovou ozdobou i této skupiny podnikatelů, která teda je sdružena pod pojmem Budujeme hrdé Česko. Za odborného garanta můžu říct, že jsme velmi rádi a velmi nás těší, že vybíráme ze stále většího množství identifikovaných žen podnikatelek, které splňují podmínky soutěže. Také nás těší to, že jsme v tomto ročníku zjistili zajímavou skutečnost, že hodně žen začíná podnikat, celých 44% žen začalo podnikat v období, kdy vlastně skončili dívčí věk a začali být ženami, čili je to období od 31 do 40 let, což bylo úplně báječné zjištění. Ženy načerpají nějaké zkušenosti, potom opustí diskotéky a začnou podnikat a ukazovat nám mužům, jak se to dělá, což v mnoha případech opravdu platí a není to žádná nadsázka. Co se týká našeho hodnocení v rámci soutěže, tak jenom můžu říct, že doba, která není úplně lehká, je to doba, můžeme říct, doba koronavirová, a až tato doba skončí, a musíme jenom doufat, že toto byla skutečně poslední velká vlna a že ani na podzim se nevrátí a přijde teda s plnou parádou doba digitální. Já jsem přesvědčen, že i v té době digitální budou ženy velmi úspěšné. Samozřejmě řada příkladů už probíhá teďka, doba digitální nastala už dříve, ale teď bude s plnou silou. Koronavir a pandemie ji ještě utvrdila celý svět v tom, že ten digitální prostor je prostě účelný a nezbytný. Tak my přijdeme také se zajímavými nástroji hodnotícími, protože teďka všichni profesionálové na světě, ratingové agentury, banky, hledají nové proměnné, které by lépe
charakterizovaly ekonomický stav podnikatelského subjektu. A to bude určitě i náš přínos do toho příštího ročníku. V tomto ročníku ještě to úplně nastaveno nebylo takto. Teď právě probíhá ta doba, kdy všichni se snaží ten nový normál, ty nové modely vytvořit. Tak s tím my určitě přijdeme, abychom to využili v soutěži v příštím roce. Já vůbec nepochybuji o tom, že ta soutěž se bude konat, bude ještě úspěšnější, bude tam ještě více podnikatelek. A celá platforma Helas, budujeme hrdé Česku, bude ještě mnohem větší a spolupráce mezi jejími jednotlivými členy bude ještě plodnější a bude přinášet skvělé výsledky a to celé by mohlo naši ekonomiku postupně postrkávat, tak jak je přání nejenom pana vicepremiéra, ale i nás všech postrkávat dopředu. Tak ještě jednou přeju vám báječný život v podnikání, ale i v osobní život a rodinný život. A pojďme společně kupředu. Děkujeme a vážíme si spolupráce. Já děkuji všem třem pánům, ale s dovolením další čtyři zdravice už budou v rukách úspěšných žen. Přivítejme hlavního partnera Generali Česká pojišťovna v zastoupení paní Šárky Dolanské, regionální ředitelky Praha 2, Generali Česká distribuce AS, dceřiné společnosti Generali Česká pojišťovna AS, společnost také patronem kategorie Cena za inovativní řešení. Šárko, velmi srdečně vás odpoledne takto vítám. Dobré odpoledne vám všem, děkuji Pepo za uvedení. My samozřejmě patříme už dlouhá léta k Heleně Kohoutové a k uskupení Helas. Moc rádi podporujeme podnikatelky. A já, když jsem se chystala vlastně tohle slovo, tak jsem si říkala, ano, přesně tak, jsme ženy. Jsme matky, jsme babičky, jsme tety a dnešní příspěvek, který máme nachystaný vlastně s Monikou Krůtovou v té potom pozdější části, tak je zaměřený na děti. A já jenom proč se o tohleto téma samozřejmě teď tak hodně otírám, protože zejména v té době, kdy jsme trávili více času doma, tak nevím, jak vy, dámy, ale já mám za sebou úžasné zážitky v podobě třeba toho, kdy mám poradu, samozřejmě, že ji mám přes tým si, motivuji svůj tým, něco vysvětluju, jsem hodně taková jako energická a v tom uslyším velikou ránu a že mám 10leté dítě, které za normální doby hraje aktivní hokej a mé dítě skákalo přes švihadlo a něco se stalo. Takže já se omlouvám, dámy a pánové, dostávám z režie informaci, že jsme ztratili spojení, což samozřejmě v tomto onlineovém prostředí je možné, i když zrovna situaci, kdy Šárka, já jsem tady s napětím sledoval tu situaci s tím synem, jestli se mu něco nestalo, tak nevím, co jste slyšeli vy přesně vy. Nicméně to se stává, nebudeme z toho samozřejmě, nebudeme to hrotit, Šárku přivítáme zase později, jde pouze o spojení, tak určitě se ještě uslyšíme. Tak já poprosím Darinu Vodrážkovou, protože bych rád přivítal hlavního partnera DAQUAS Microsoft, zastoupení Dariny Vodrážkové, Business Development Director DAQUAS Power by Also, kteří jsou patrony kategorie Cena za digitální transformaci a doufám, že spojení bude snad v tuto chvíli v pořádku. Paní Vodrážková, pěkné odpoledne. Dobré odpoledne vám všem. Doufám, že se slyšíme dobře, i když i já se velmi těším na tu druhou část, kdy bude moct Šárka dokončit ten příběh. Je to napínavé, je to lidské, aspoň vidíte, že tady nemusíme jet jenom striktně podle scénáře, je to prostě momentum, ale je to opravdu nestřežený okamžik, když se detektivce vypadne proud, tak snad nám Šárka tuto detektivku osvětlí, ale teď už vám nebudu samozřejmě skákat do vaší slavnostní nebo lidské emoční řeči. Děkuji. Možná ji udělám v takovém mixu všeho, protože my v IT máme chvilkama trochu strach z toho, že se té době říká digitální, možná se úplně 100% necítíme připraveni převzít zodpovědnost za kde co. Proto se upínáme k tomu, že si říkáme, že ta doba bude vlastně spíš taková hybridní. To je ajťácký pojem, kterým se označuje, že věci nejsou černobílé, že jsou většinou nějaké pestrobarevné. Takže určitě budeme žít ty životy rozličným způsobem kombinovaně. Já tomu moc věřím a moc se na to těším, protože
onlineový život má některé své výhody, ale jak to tak bývá, vždycky je něco za něco a má taky některé své nevýhody. Například já jsem dnes celkem radostně použila nějaké líčení a malování, protože jsem si řekla slavnostní příležitost. A na druhé straně jsem si říkala, velká škoda, že se nedělají společenská sluchátka, která by zajistila kvalitní přenos zvuku bez vazeb a tak dále. A třeba je to jenom mezera na trhu a některá z podnikavých dám se toho chytne. Tak společenská sluchátka, já je určitě beru. Slavnostní maličko možná si trošinku zavzpomínám, protože v roce 2017 jsem měla tu čest být díky ČSOB vybrána jako výjimečná podnikatelka právě v rámci soutěže ocenění českých podnikatelek. A tehdy jsem trochu se slzičkama na tom pódiu slavnostním vytáhla jednoho z největších mužů dávné historie, a byl to můj oblíbený romantický, leč vysoce vzdělaný básník Johann Wolfgang Goethe. A citovala jsem závěr jeho největšího díla Fausta, kde se říká toto. Žití je pouhý sen, za něj jsme vděční. Nepopsán, nezjeven, život je věčný. Dokoná věčnost jen, co nestihl čas. Jen věčná láska žen povznáší nás. Takhle tedy Goethe o něco dříve, než pan ministr Havlíček, hodnotil ten vliv žen na život, to jejich uvažování do dálky, tu představu, kterou má každá žena tak nějak podvědomně v sobě, že naší smrtí život nekončí, protože pokračuje v potomcích těch potomků a tak dál a tak dál. A že tím pádem ty naše cíle, které si klademe, nejsou většinou cíle kvartální nebo ještě o něco kratší, ale že jsou to cíle dlouhodobé. A co se týče těch dlouhodobých cílů, tak ty zase krásně jednou sformulovala jejich význam. Sformulovala první žena, která byla generální manažerkou Microsoftu v České republice. Teď už je tam třetí dáma v takovéhle roli, ale ta první říkala, je vždycky velmi důležité mít ten vzdálený cíl, protože ten je tím, co vám pomůže rozhodovat se na každé křižovatce. Když ten vzdálený cíl nemáte, je nesmírně obtížné vyznat se v tom, která z cest je ta správná. A když ho máte, tak se rozhodujete podle toho, jestli ta cesta vám pomůže k tomu cíli se blížit, a nebo vám v tom naopak udělá okliku, zdržení nebo nějakou jinou komplikaci. A já si myslím, že tohle je jedna z těch věcí, která to ženské podnikání provázejí. Moc si toho cením a moc nám držím palce, aby platilo to, co řekla Helenka. Podnikejme, buďme silné, buďme kolikrát silnější než ti chlapi, ale zůstaňme ženami. Krásná řeč, děkujeme moc. Paní Darina Vodrášková z pozice hlavního partnera DAKRAVAST Microsoft pod patronací kategorie Cena za digitální transformaci. Děkujeme, krásný zbytek dne. Tak a já poprosím, pojďme se znovu spojit s paní Dolanskou, Šárka Dolanská, která by nám mohla... Šárko, je to na pokračování. Já vám také moc děkuji, že ze mě už definitivně spadla tréma, měl jsem tady ministra a prostě to jsou tady situace, kdy teď už si říkám, že to bude takové pohodové povídání. Když to nechci nějak samozřejmě zlehčovat, je to krásná diplomatická soutěž, ale toto opravdu nebylo v plánu. Tak můžu vás poprosit, všichni jsme se dostali, nebo aspoň já do bodu Darina taky, kdy skákal přešvihadlo a vy jste kolegům řekla, že jste se bála, aby si nezlomil nohu. Tak prosím, pokračování. Tak prosím vás, co se mi tady stalo? Já jsem se připojila, abych měla všechno přes kabely, aby bylo silné spojení, takže všechno to bylo nachystáno a pak přiběhl náš výmarský ohař, respektive ohařka, a pojela jako dobrý nápad, že by mohla přesto skočit a vytrhla to. No comment. To pokračování toho příběhu bylo, že jsem se odpojila z té Teamsové porady, kterou jsem měla s kolegy, s tím, že tedy promiňte, vypadá, že si syn zlomil nohu. Naběhla jsem do toho pokojíčku, kde se dítě sice svíjelo v bolesti, naštěstí to bylo pouze podvrtnuté. Já tím trošku chci propojit vlastně ten náš svět, který byl hodně virtuální, to, že jsme mámy, tety, babičky, že jsme prostě ty ženy, a zároveň to, proč je tady s vámi jako partner Generali Česká pojišťovna. A chci tím vlastně říct, že můj syn si za tu bolest, díky tomu, že je samozřejmě u nás zajištěn, pojištěn, tak si odnesl 4200 korun.
A jako každé dítě, kterému je dneska 10 let, tak si nepořídilo nic jiného než oblečky pro své virtuální hrdiny v rámci jakési Fortniteové platformy, což kdo máte děti, řekla bych 5 až 15, tak asi víte. A je to jenom o tom, že to, co vám dneska třeba bude moje kolegyně, VIP manažerka skupiny Monika Krutová vyprávět, tak je jak třeba i zajistit takovéhle dětské radosti a sny, kde i když je něco bolí, protože s nimi nemůžeme být pořád, taky můžeme nějakou korunkou to bolestné nahradit. A jinak to, že se teď většina úrazů děje doma, no tak to není asi žádné překvapení, když jsme většinou byli pořád jenom doma. Takže budu moc ráda, když si poslechnete naši zajímavou prezentaci, protože i o tom je naše podpora, o tom, že podporujeme naše drahé a blízké. A děkuji moc za to, že můžeme. Mějte se hezky. Děkujeme. Krásné odpoledne, paní Šárka Dolanská. Podívejme se v tuto chvíli na video pozdrav hlavního partnera Vodafone Czech Republic, zastoupení Veroniky Brázdilové, viceprezidentky pro firemní zákazníky Vodafone Czech Republic. Společnost je také patronem kategorie Cena za odpovědného podnikání. Byla jménem společnosti Vodafone a podpořila tak konferenci Women in Business, která současně otvírá 14. ročník ocenění českých podnikatelek. Víte, pro Vodafone je podpora žen naprosto přirozenou součástí, ať už to z pohledu jejich rozvoje, kariérního růstu, a nebo zvládání různých životních situací. A my na ženy myslíme už na začátku, když otvíráme nové pozice nebo obsazujeme volné pozice, tak klademe velký důraz na to, abychom měli vyrovnaný poměr ženských a mužských kandidátů. Dokonce všem našim zaměstnancům dáváme možnost využít zkrácených pracovních úvazků, a to dokonce na manažerských pozicích. Nicméně, jestli je tady jedno období, kdy ženy potřebují velkou podporu, tak je to období, kdy se z ženy stává matka. A já jsem moc pyšná na to, že Vodafone má řadu programů na jejich podporu. Například všem maminkám na mateřských dovolených po dobu 16 týdnů dorovnávám mzdu do plné výše. A nebo tatínkům, partnerům, partnerkám či maminkám umožňuje čerpat 16-týdenní dovolenou, aby si mohli užít svých nových radostí. Flexibilní práce nebo práce z domova je v dnešní době asi samozřejmostí, ale myslím si, že dotváří ten celkový obrázek podpory žen. Nicméně Vodafone jde dál. Máme programy na podporu žen, které se musí starat o své blízké anebo čelit velmi těžkým životním situacím, jako je například domácí násilí. Všechny tyto aktivity mají jeden cíl. Vytvořit bezpečné prostředí pro ženy, aby mohly rozvíjet svůj potenciál. Nemuseli se bát a nemuseli si vybírat mezi rodinou a prací. A pak je tady ještě jeden jmenovatel, a to je zodpovědnost. A já jsem moc ráda, že Vodafone může držet patronát nad cenou odpovědného podnikání. To znamená, že budeme oceňovat firmy, které se chovají zodpovědně nejenom vůči svému okolí, biznesu, ale také vůči svým zaměstnancům. No a mně nezbývá už nic jiného, než vám popřát krásný den. Děkujeme. Přivítejme v tuto chvíli prosím hlavního partnera Atelier S, v zastoupení paní Kateřiny Šrámkové. Atelier S je patronem nové kategorie Cena pro výrobní podnik v rukách české ženy. Paní Šrámková, vítejte, pěkné odpoledne. Krásné odpoledne všem dámám a všem pánům. Já bych vás ráda pozdravila jménem manžela, který se nemůže dneska odpoledne této konference účastnit jako ten patron za cenu, které říkáme holka z fabriky. Já asi teďka se nebudu snažit vám říct to, co by vám řekl manžel, ale řeknu vám to, co si myslím já. Já za dobu, kdy podnikám, a je to už víc než 20 let, tak potkávám spoustu žen, které jsou majitelkami, manažerkami a tomu podnikání se věnují naplno. A tak nějak intuitivně cítím, že jsou obory, které jsou přirozeně ženské a člověka nepřekvapí, když nějakou poradenskou firmu vede žena nebo zařízení cestovního ruchu. Ale vždycky, když jsem potkala ženy, které vedou nějaký výrobní podnik, tak jsem si říkala, no to není možný, tohle to bych vůbec nedala. A tak já tomu hrozně fandím. A jsem ráda, že v podstatě i cena, která bude letos poprvé vyhlašována pro podnikatelky, které vedou výrobní podnik, takže prostě dostala místo v rámci ocenění českých podnikatelek a moc se těším, jak to všem bude krásně v těch fabrikách klapat. Děkujeme.
Kateřina Šrámková, ať se daří, hezké odpoledne. V tuto chvíli bych rád dnes podruhé vyzval a předal slovo. Ujme se ho pan Martin Pěchouček, ředitel rozvoje obchodu ČSOB, který pro nás má připravené povídání, prezentaci Nová realita roku 2021 a snad i ten náš společný restart. Tak pokud jste online, tak předám vám rád slovo. Děkuji mnohokrát. Dobré odpoledne ještě jednou. Zdravím opět z ČSOB. Já jsem si dovolil velice krátké, stručné povídání si pro vás připravit o tom, abych vás ujistil, že skutečně ČSOB zůstává být pevnou součástí našeho společenského ekosystému a vašeho podnikání. Prosím, neberte má nadcházející slova jako jakýkoliv laciný marketing. Skutečně je to jenom ujištění toho, že jsme zde pro vás, jsme zde v plné síle a jsme připraveni podporovat vaše podnikání, vaše nové podnikatelské záměry, nehledě na společenskou situaci, ať už pandemie má takový nebo v uvozovkách makový průběh. To, co asi je to klíčové, to, co je jedním z našich hlavních, hlavní DNA, je samozřejmě financování, úvěrová schopnost, úvěrová kapacita. Rád bych vás ujistil, že není nikterak dotčena stávající situací. ČSOB nadále plně úvěruje malé a střední podnikatele, menší firmy, živnostníky, velké korporace. Nemáme jakékoliv restrikce v těchto oblastech, takže s důvěrou se můžete tak jako v předchozích dobách na nás obracet. My jsme byli moc rádi, že jsme měli tu čest spolupracovat v průběhu koronavirové krize s Českou moravskou záruční rozvojovou bankou při přípravě mnoha podpůrných programů. Skutečně jsme byli součástí toho designu, nejenom jako distributor. V současné době nabízíme opět jeden z programů za velice sympatické ceny. Takže prosím, vězte, že úvěrování zůstává tou hlavní součástí naší nabídky pro vás, pro všechny. Na dalším slajdu, jestli mohu poprosit, drobná novinka, samozřejmě vnímáme to, že doba se digitalizuje, je to zcela zjevné a intuitivní. Na konci loňského roku jsme spustili novou záležitost, která by těm z vás, kteří teda podnikáte na prostřednictvím jako fyzická osoba podnikatel. Zatím ale od podzimu chystáme tu samou věc i pro právnické osoby klasické. Možnost založení konta online je to pro nás, řekněme, malý krůček pro člověka, ale velký krok pro lidstvo, v tom přinesem vám slova smyslu z pohledu bankovního sektoru. Čili je možné zakládat online firmní konto online s respektem vůči všem právním náležitostem, compliance náležitostem, veškerých ošetření rizik a tak podobně. Já jsem ještě poprosil kolegu, ať mi pošle za tu krátkou dobu. Máme 750 v uvozovkách z vás nebo vašich kolegů, živnostníků, menších podnikatelů si již založilo to konto online. Máme tam skutečně už dobrou zpětnou vazbu, že vše funguje tak, jak má. Čili to je ten náš fešácký účet. Na dalším slajdu kratičce navážu. Samozřejmě to je něco, co znáte velice stejně dobře jako banka. E-commerce, obecně onlinizace vašeho podnikání, souvisí to s tím, o čem jsme hovořili před chvilkou. Čili i nadále zůstáváme velice dobře vybaveni všemi nejmodernějšími nástroji, technologiemi, trendy, tak abych vám mohl dát skutečně zajímavou atraktivní nabídku pro bezhotovostní platby pro vaše podnikání, abyste mohli eliminovat práci z hotovosti, pokud je to pro vás ještě téma. Takže to je něco, co opět zůstává jakkoliv nedotčeno, naopak posíleno koronavirovou krizí. A úplně na závěr jsem si dovolil jenom drobný taky marketing. Absolutně nehodláme konkurovat podnikatelské platformě Helas, to bychom si netroufli, ale na dalším slajdu máme jenom krátkou upoutávku, dovolím si přitáhnout vaši pozornost na stránky www.průvodcepodnikáním.cz. Je to náš poradenský portál,
daří se nám poměrně úspěšně profilovat tento portál v tom virtuálním prostoru. Máme zhruba 100 000 unikátních návštěv měsíčně, což považujeme za velmi pěkné číslo, jsme na to hrdí. A je to takový vzdělávací portál, který pomáhá nejenom našim klientům, ale všem podnikatelům ošetřovat rizika jejich podnikání, mít ty nejčerstvější informace, co se týče různých právních regulatorních úprav. Máme tam i drobné pomocné podnikatelské nástroje, takže prosím, pokud budete s čímkoliv potřebovat poradit a nebudete mít zrovna chuť, náladu nebo čas kontaktovat svého bankéře, ČSOB nebo pobočku, tak doporučuji zkusit i tuto alternativní cestu na stránkách průvodcepodnikáním.cz. Prosím, mohlo to působit jako takový nechtěný marketing, nicméně bylo to myšleno spíš jako taková krátká ukázka toho a důkaz, že skutečně jsme tady pro vás, zůstáváme v plné síle. Moc se těšíme na spolupráci a bude nám ctí, pokud nadále budeme moci podpořit vaše podnikatelské projekty. Děkuji za pozornost, dámy a pánové. Děkujeme, podnikatelská platforma Helas vám děkuje, děkujeme za spolupráci, vážíme si toho. Jak nás navnadila Šárka Dolanská, tak máme tady další prezentaci. Já bych rád v tuto chvíli přivítal paní Moniku Krůtovou, manažerku skupiny a top poradce Generali Česká distribuce AS, dceřiná společnost Generali České pojišťovny AS. A jak bylo slíbeno, tak možná se budeme bavit i o těch dětech, radostech, zároveň starostech a také zodpovědnosti. Paní Krůtová, pěkné odpoledne. Dobrý den, já všechny moc zdravím. A jsem ráda, že teda jsem dostala slovo s tím, že moje prezentace vlastně je připravená na to, co mi předkopla Šárka, to znamená, co se týká dětí. Nicméně my jako Generali Česká pojišťovna opravdu taky nespíme a neustále inovujeme svoje programy a všechno, co vám můžeme nabídnout. A já dneska teda se budu opravdu zaměřovat na ty děti, ale v každém případě bych chtěla říct, že speciálně pro Helas a ocenění podnikatelky roku a podobně máme připravený speciální produkty, které si myslím, že i v té podnikové a podnikatelské platformě určitě využijete. Nicméně vrátím se teda k těm dětem, protože navázali jsme na děti kvůli tomu, že teda jednak Helenka měla jako Helas a ocenění podnikatelky měly narozeniny. A plus navíc 1. července byl Den dětí, takže proto jsme zvolili téma děti. Tak poprosila bych o slide. Nejdřív teda samozřejmě, když už ty děti někomu v dnešní době je spousta lidí, kterým se nedaří vlastně to dítě na svět přivést, proto jsme jedno z našich rizik, který máme. Můžete mi ťuknout, prosím, na další slide? Jo, tak ne, pardon, zpátky na ty, asi ještě zpátky. Tak, tady to, můžeme vám pomoct ke splnění snů v podobě vymodleného potomka. V dnešní době opravdu je poměrně velké množství nebo procento lidí, kteří mají problémy s početím a víte, že vlastně z veřejného zdravotního pojištění se platí maximálně 3, někdy až 4 pokusy. A naše pojišťovna k tomu to připravila další pomoc lidem, protože není to úplně levná záležitost a my vlastně ty následné neplacené vlastně možnosti umělého oplodnění potom hradíme a pomáháme našim klientkám vlastně tu šťastnou událost, aby se jim poštěstila. Další, poprosím. Potom, když už teda ta šťastná událost přijde narození toho vytouženého miminka, tak samozřejmě pro to dítě chceme úplně to nej a žádný z nás a nikdo z nás si nepředstavuje, že by někdy měl slyšet nějakou špatnou diagnózu nebo abychom s tím dítětem museli mít problémy, co se týká zdravotního stavu. Nicméně děje se to bohužel samozřejmě a když už se to teda stane, tak zase máme tady zajištění závažných onemocnění. A musím říct, že v pátek jsme měli VIP klub a opravdu nám bylo potvrzeno i lékařem, primářem z Bulovky, že v podstatě naše oceňovací tabulky jsou opravdu nejlepší na trhu a opravdu i v ne až tak závažném případě opravdu velmi dobře plníme.
kombinaci s asistencí návrat do života je šance na vyléčení samozřejmě mnohonásobně vyšší a to jsou například právě různé hospitalizace, lékařský druhý názor, doprava do nemocnice z nemocnice, následnou péči ve zdravotnickém zařízení. To všechno lze vlastně připojistit v smlouvě pro děti. Pak máme další slide, bych poprosila. Já vám nechci tady povídat, úplně představovat jednotlivá rizika, spíš co vám to může jako pomoct a v čem vám to může pomoct, to jednotlivý riziko. Když už se teda potom i stane, že se o to dítě potřebujeme opravdu postarat, nemůžeme chodit do práce, to děcko potřebuje intenzivní 24-hodinovou pomoc, tak tady máme možnost připojistit riziko ztrátu soběstačnosti. A to v době, kdy opravdu jednak to dítě je malé, anebo to dítě potřebuje opravdu intenzivní péči a jeden člen rodiny většinou musí zůstat doma, obvykle to bývá právě matka a tím pádem vypadne příjem, snižuje se samozřejmě životní úroveň ty rodiny a přináší to další jako samozřejmě starosti. Další slide. A teď už jsme na slajdu, kde teda si povídáme vyloženě o ty úrazovce a to je to, co vám se stalo třeba Šárce, kdy to děcko je celá určitě většinou bývá rušťák a opravdu nikdy nemůžeme tušit, co se může stát a co nemůže stát a právě k tomu slouží pojištění rizika, trvalý následky a závažného poranění. S termínem trvalé následky jste se určitě už ve svém životě potkali a slyšeli jste. Tam tady v našem případě si myslím, že je velmi zajímavý až to osminásobní plnění základní pojistní částky, kterou si klient stanoví. Ale u nás velmi dobrý a nový riziko je závažný poranění. Ono teda není úplně nový, je teda 4 roky, ale my hovorně tady v kuloárech si o něm říkáme, že to jsou takzvaný rychlý prachy. Závažný poranění je v podstatě takový závažnější poranění, většinou to bývají takový ty větší kosti, například třeba obě dvě kosti předloktí a podobně. A jde o to, že trvalý následky klient od nás dostává až po roce, když to závažný poranění vlastně klient dostává okamžitě při stanovení diagnózy. Takže tady proto tomu říkáme rychlý prachy, že si myslíme, že to je fakt velmi rychlý. Peníze dostává klient a může použít jakýmkoliv úpravám doma, ať jsou to nějaké stavební úpravy, ať je to pořízení nějakých jako rehabilitačních pomůcek a podobně. Další slide. Toto riziko doba nezbytného léčení, samozřejmě je to úrazové připojištění a v podstatě mělo by nám nahradit takzvanou tu bolestné za tu dobu, která je nezbytná k léčení tomu úrazu. Zase je několik variant a nechci vám je tady úplně popisovat, protože těch možností je moc, nicméně záleží to vždycky, co si klient zvolí. Tak, můžeme dál. Jak jsme se bavili, u toho závažného onemocnění nebo i úrazu může nám děcko, budeme muset dítěte v nemocnici nebo to dítě samotné, tak samozřejmě můžeme tímto rizikem tomu děcku dopřát lepší nadstandardní pokoj, lepší plnění. Co víc, co bych chtěla zdůraznit, tak máme v rámci hospitalizace, plníme jednak rehabilitační ústavy, lázně, hospice a podobně. To znamená, neplníme klientovi pouze pobyt v nemocnici, ale těch lékařských zařízení nebo zdravotnických. No a jedno z taky zajímavých rizik je, což teď v té době pandemie určitě spousta maminek nebo rodičů využilo, a to je takzvané ošetřování dítěte. Vy víte, že v podstatě paragraf jako takovej má na něj nárok každá rodina po 9 dnech vlastně už vlastně tento paragraf se nevyplácí a právě proto, aby nedošlo k tomu propadu příjmu a podobně, tak my klientovi vyplatíme takzvané ošetřování dítěte částkou, kterou si stanoví sám, může být až 500 na den.
Tak, můžeme dál. Tak, a k tomu všemu něco to navíc, jako bonus pro dítě. Abychom v začátku při jeho vylétnutí z hnízda, tak jsme pro takovéto pojištění připravili i takzvanou věrnostní prémii. Co to znamená? Vy v podstatě tomu svýmu dětsku platíte nějaké zajištění v případě, kdyby se stalo cokoliv nepříznivého, tak aby teda vám to pokrylo propady příjmu nebo aby to pokrylo opravdu lepší léčbu, tak navíc my vám vracíme formou věrnostního bonusu až 15 000 při platbě 8 000 za rok. Což si myslím, že není až tak veliká platba 8 000 za rok a můžete dostat až 15 000 jako věrnostní bonus pro to děcko a vyplácí se buď to v 18 nebo v 26 letech, záleží na tom, kdy to dítko vylítne nebo vlastně ukončí vzdělávání. Tohle to, prosím dál, tam si myslím, že už jsme na konci. Já bych teda tímto chtěla moc poděkovat za to, že jsem mohla jako tu prezentaci říct. Poprosím vás, když budete mít cokoliv jako na srdci a potřebovali byste udělat jenom revizi smlouvy, tak se na mě klidně obraťte, protože není důležitý být jenom pojištěný, ale samozřejmě o ty svoje pojistky a o to zajištění se postarat, protože dopadne dopředu, pojistné limity a podobně, pojistná rizika, všechno se mění a je potřeba je opravdu aktualizovat i podle doby, v které se současně nacházíme. Děkuji za čas, moc vás zdravím a mějte se krásně. Děkujeme, paní Monika Krutová. Tak je doba IT a bez IT bychom dneska ani nemohli vysílat přes Teamsy. To znamená, poprosím dnes podruhé, zda by se mohla připojit paní Darina Vodrášková, Business Development Manager za DAQVAS a společně s ní, alespoň mám to dle scénáře, Martin Hruška, ředitel pro partnerský ekosystém Microsoft Československo. Pakliže je to všechno připraveno a je to tam, vidím vás oba, tak vás samozřejmě, jak by také ne, kdybych teď říkal, pojďme se bavit o IT a zrovna kdo mluví o IT, tak by nás to vypeklo, ale vy o tom hlavně Darinu znám její přednášky, ona o tom vždycky hovoří s takovou opravdu lidskou řečí, že prostě je to jenom IT, je to prostě, nejsme nad ním a ono si může vlastně dělat, co chce, my mu úplně až tak poručit nemůžeme, ale poručit mu umíme a vy dva určitě ano, předám vám slovo. Děkuji krásně. My se pokoušíme z IT dostat to nejlepší, co se dá. Martin zastupuje víc tu stránku těch, co ty technologie vyrábějí a nabízejí nám k použití, zatímco já jsem spíš od těch, kteří se snaží ty technologie potom dostat lidem. A proč vlastně vůbec o IT mluvíme a proč o něm mluvíme při téhleté slavnostní příležitosti? Jednak proto, že společně s Microsoftem udělujeme cenu za digitální transformaci a to těm společnostem, které nejenom předvedou, že dokázali IT využít, ale že ho využili správným způsobem, protože jako každý nástroj i IT funguje jenom tou měrou, jak dobře s ním umí zacházet ten, kdo ho využívá. Navíc, co se nám stalo v průběhu posledních několika let, je to, že IT se nenápadně, téměř bych řekla plíživě, dostalo do životu veškerých podniků. Když si představíte, co všechno jako podnikatelky potřebujete, aby vaše organizace uměla udělat, tak máme takových 5 nějakých základních životních funkcí a kterákoliv z nich, když selže, tak jsme v řádném průšvihu. To je funkce vyrobit, to, co vyrobíme, prodat, na to, abychom mohli vyrábět, tak si zajistit subdodávky a potřebujeme spravovat svoje vlastní zdroje, které máme, ať už jsou to budovy, stroje a především lidé. A když to dáme všechno dohromady, tak je potřeba to zúčtovat a odvést toho správně daně. No a zkuste se teď na chvilinku zamyslet nad tím, která z těch oblastí, na kterých vlastně závisí existence našich firem, která se dokáže obejít a být efektivně vykonávaná, aniž bychom k tomu měli nějakou IT podporu, aniž bychom k tomu použili IT nástroje.
Já vím, jak tohleto zamyšlení dopadá a právě proto říkáme, že IT je pro život firmy úplně stejně důležité jako voda, která obklopuje jednotlivé světadíly, která je tou měrou důležitá proto, aby nám vlastně vůbec mohl existovat život na planetě. Ovšem, jak to tak bývá, kde co je dobrý pomocník, tak může být taky zlý pán. A aby tomu tak nebylo, tak to už je ta část krotitelství IT, které se musí věnovat lidé. Tam už to ta technologie úplně sama nedá. Když připustíme vliv IT na svůj život, tak samozřejmě můžeme mít nějaká přání. Můžeme chtít, aby se IT nějakým způsobem chovalo a aby nám v něčem pomáhalo. No v čem potřebujeme, aby nám pomáhalo? Tak třeba takový základní přání, které většina z nás má, bude, abychom toho hodně stihli. Abychom toho mohli hodně udělat, abychom mohli být pokud možno na několika místech najednou a abychom měli všechno po ruce, co k té práci potřebujeme a zároveň, abychom věděli o těch lidech, na kterým nám záleží. No a kdo jsou ti lidé, na kterých nám hodně záleží? Principiálně jsou to samozřejmě naši blízcí, jsou to naši zaměstnanci, no a taky jsou to rozhodně naši zákazníci. A v tom všem IT dokáže přinést poměrně velké informace, velký přehled a pomůže nám zvládnout i velké množství dat, které potřebujeme zpracovávat. Tak, a protože přece jenom to Pepa zakřikl a IT Shotek mě tady trošičku zařádil, tak já jenom tu prezentaci malinko přepnu, abych vám je mohla dovyprávět. Pakliže se to povede, ano. Tak, ta tři přání, která jsou stihnout toho víc, mít všechno po ruce a vědět všechno o lidech, na kterých nám záleží, tak to tak zní na první pohled jako trošku efemerně. Když to přeložíme do nějakého takového jednoznačnějšího jazyka, tak bychom mohli volit jinou kombinaci. Mohli bychom říct, že to, o co stojíme, je, abychom byli efektivní, abychom byli flexibilní dostatečně, abychom vlastně dokázali fungovat bezpečně a s těmi daty bezpečně pracovat. A co je hodně důležité, protože v naší komplikované době málo kdo něco zmůže úplně sám, tak abychom dokázali spolupracovat, aby naše týmy mohly mezi sebou komunikovat. Tak to je jiné vyjádření tří přání. Ale my v IT umíme chytit víc než jednu zlatou rybku, takže nabídnu ještě další tři přání, která můžeme splnit. A to je pokud možno pracovat s jistou mírou komfortu, mít méně starostí nebo mít co nejméně starostí s těmi věcmi, které nám mají s tou práci pomáhat. Potom si určitě přejeme, aby cena všech těch technologií a všech těch řešení, která potřebujeme, byla přijatelná, přiměřená, aby nás ty nástroje prostě nezavalily vysokými náklady. No a třetí věc, kterou potřebujeme, je moci důvěřovat tomu, kdo nám ty nástroje poskytuje, protože my se na ně potřebujeme spolehnout. My nemáme čas po Excelu přepočítávat součty. My nemáme čas vlastně ověřovat to, co nám ta technologie vypočte, ukáže, předchystá. My potřebujeme vědět, že procesy, které jsme nastavili, tak s podporou té technologie už budou fungovat téměř sami. Takže potřebujeme pohodlí, dobrou cenu a důvěru. A my jsme si pro plnění všech těchto přání už před mnoha lety, téměř před těmi 30 lety, co naše firma má, vybrali jako partnera společnost Microsoft, protože ona má tu výhodu, že vlastně nabízí řešení prakticky ke všem oblastem, které v rámci IT potřebujete obsáhnout a podpořit. Od operačních systémů až po velké datové sklady a mezi tím to všechno, včetně inteligentních systémů, uměle inteligentních systémů a tak dál. No takže
My víme, že společně s Microsoftem a s tím moderním IT, kterému se říká cloudové, a s tím vědomím, že věci nejsou černobílé, takže nikdy všechno nebude jenom online, jenom cloud, jenom na dálku, ale budeme žít v tom pestrobarevném hybridním světě, tak se téhle té spolupráce držíme prostě proto, že dává smysl mít všechny koně z jedné stáje. A poslední dobou nás ohromně těší pozorovat i určitou transformaci Microsoftu z firmy, která původně byla čistě technologická a vlastně většina lidí, kteří tam pracovali, byli typičtí introvertní ajťáci, do firmy, která opravdu intenzivně myslí na svoje zákazníky a ve všech těch nástrojích hledá způsob, jak těm zákazníkům pomoct. A abych to za Microsoft neříkala já, tak asi bude lepší, když o tom promluví Martin Hruška, šéf partnerského ekosystému Microsoftu a jeden z nejpracovitějších lidí, které na české pobočce Microsoftu můžete potkat. Tak děkuji, ty jsi hrozně vysoko nastavila očekávání teďka. Dobré odpoledne i za mě. Mě těší, že Darina takhle nás hezky vidí, to jsem moc rád. A musím potvrdit, že se snažíme, ne vždycky nám to třeba vyjde přesně tak, jak si představujeme, ale to, co v Microsoftu probíhá, tak je významná změna právě od toho orientace na nějaké technologie nebo licence a právě přesun k tomu, že děláme čím dál víc konzultace. My dneska vlastně většinu těch rolí přepínáme z obchodních rolí na takzvané success managery, který mají za úkol a mají vlastně v hodnocení jako úspěch svých zákazníků, o který se starají a vlastně řeší to, aby opravdu ty technologie uměly využívat, aby uměli z nich dostat to, co potřebují. To, co jsem chtěl tady ukázat a okomentovat je, že my jsme zatímco poslední rok jsme se hodně zabývali tím, aby jsme vůbec pomohli udržet firmy v chodu a řešili jsme to jako s vyššími desítkami tisíc zákazníků, jak vlastně nastavit videokonference, jak nastavit fungování, komunikaci zaměstnanců, komunikaci se zákazníky, procesy, nebo jak se poprat třeba s testováním lidí ve firmě teďka, že jo, za poslední dobu, evidencí těch testů a tak dál. Tak jsme řešili, hasili jsme v podstatě požár, jo, ty operativní věci. A teď se přepínáme do role, kdy se díváme na to, co vlastně si přineseme z toho home office experimentu, kterým jsme teďka všichni prošli. Co si máme odnést, jako co dobrýho jsme se naučili, co jsme zjistili, že všechno funguje, že vlastně jde teda online udělat. Ale zároveň na co si taky dát pozor, co nefungovalo třeba úplně tak dobře, jak jsme čekali, nebo co byly vedlejší efekty toho online nového světa, jak se s nima poprat v té nové realitě. A vzniká něco, čemu říkáme hybridní model. Tady jsme konkrétně jakoby diskutovali hybridní leadership, protože hodně je to o tom, jak vedeme vlastně, jak správně vést týmy v hybridním prostředí, jak využívat online k tomu, aby jsme těm lidem umožnili pracovat z domova, zároveň, aby jsme samozřejmě měli blízko té firmě a byli motivovaní a podávali výkon, tak se hodně zabýváme, je to hodně i psychologie, je tam leadership, je tam kus jakoby manažerský dovedností a díváme se na to, jak správně vlastně ve firmě nastavit kulturu a fungování v té post-covidové, doufejme, brzo už době, kdy vlastně fungujeme napůl online, napůl v kanceláři a jak to celý nastavit tak, aby jsme si z toho období vzali vlastně ty správné, ty užitečné věci. Ty průzkumy ukazují, že víc než polovina zaměstnanců bude chtít pracovat z domova a pokud jim to neumožníme, tak to samozřejmě bude mít určitý dopady na to, že nám budou třeba utíkat nebo budou nespokojení. Na druhou stranu fungovat v tom hybridním prostředí, aspoň z naší zkušenosti můžeme potvrdit, že je vlastně těžší, než fungovat v tom jako jednotném online prostředí, kde máte všechny doma, tam komunikujete. Když to máte napůl, tak je to vždycky o něco složitější. A hodně se teďka zabýváme tím, jak správně využít synchronní a asynchronní komunikaci, jak využívat třeba nějaký grafický onlineový nástroj k tomu, aby vlastně ty týmy měly nějaké společné místo, kde pracují a nebyly zahlcený těma informacemi, naopak jakoby to bylo hodně přirozený, kreativní pro ně ta práce, i když pracují online. Takže to, co uvidíte jak na Teamsech, tak to uvidíte na dalších našich produktech a pak i projektech společných zákazníků je, že my se budeme snažit být víc, to zjednoduším, barevnější, přívětivější, jako human friendly, když to nazvu takhle americky,
Budeme se snažit přemýšlet hodně o tom, jak vlastně ty technologie správně používat, aby taky ty lidi se nepřepracovali, aby se jim pracovalo s těma technologiemi dobře a aby vám se ty týmy dobře řídily. Takže rádi v tomhle nabídneme pomoc a společně s Darinou jsme schopni v tom dát i konzultace a pomoct to nastavit i u vás ve firmě. Tak a já řeknu z ajťáckého života, vždycky největší problém byl takzvaná kompatibilita. To bylo to, aby ty nástroje byly schopné mezi sebou spolupracovat a aby třeba nová verze dokázala běžet na starším hardwareu a podobně. A během času IT většinu těchto problémů dokázalo vyřešit. Proto se teď můžeme soustředit na tu otázku nejsložitější, a to je to, že úzké hrdlo mezi technologií a užitkem z té technologie je člověk. Jeho schopnost něco absorbovat, jeho schopnost se něco naučit, jeho ochota se to naučit a tak dál. Takže teď je úlohou pro IT, aby se stalo co nejvíc kompatibilní s operačním systémem, který máme v hlavě my lidi. A to ne tak, že nám ten operační systém budeme předělávat, ale tak, že se to IT poučí a bude tomu operačnímu systému co nejvíc vyhovovat. A do té doby budeme hledat všechny způsoby, jak ten most mezi technologií a člověkem přemostit. A moc nás těší, že to můžeme dělat právě v tomhletom vzácném společenství českých podnikatelek a v širší platformě všech, kteří chtějí budovat to hrdé Česko. A my vám za to oběma upřímně děkujeme. Pojďme pozvat dalšího řečníka. Jan Medelský, Key Account Manager za Krivček Credit Bureau. Sledování platební morálky, prevence špatných obchodů, alespoň to by mělo být jedno z témat jeho následujícího povídání, tak já ho tady srdečně vítám a předávám mu v tuto chvíli slovo. Dobrý den, já teď nevím, jestli mě vidíte, protože mi nejde zapnout kamera. Teď vás slyšíme, ještě nevidíme kameru. Tak já to ještě zkusím jednou. Bohužel mi to tady nejde, tak se asi možná budeme muset spokojit jenom s mým hlasem, jestli nevadí. Máte příjemný hlas. Samozřejmě by vás dámy ani viděli. Tak já vám teda zkusím nazdílet obrazovku. Nazdílet prezentaci. Ano, dobrá. A já vám tady uvolním prostor. Tak a jenom mi řekněte, jestli vidíte. Vidím prezentaci, ano. Vidíme. Super, dobrý, děkuji moc. Tak děkuji za slovo, já vás tady všichni vítám. Všichni zdravím, moje jméno je Jan Medelský, jsem Key Account manažerem ve společnosti Krivček Credit Bureau, která se zabývá poskytováním informací o firmách. A já jsem si pro vás dneska připravil takový, řekněme, jeden citát, na který jsem narazil v knížce, kterou jsem nedávno četl, ale on hezky popisuje to, o co se tady v Krifu snažíme. A ten citát je, že existuje tolik světů, kolik je na zemi lidí. Do značné míry to, jak my cítíme a vnímáme vlastně jakoby náš svět, tak ovlivňuje to, s jakými lidmi my se stýkáváme, jaké k nám přicházejí informace a potom i jak ty informace dokážeme vyhodnotit a vyhodnocujeme. Vlastně úplně to samé se děje i se společnostmi a s firmami v České republice a kdekoliv jinde na světě, kde firma má nějaké portfolio odběratelů, portfolio dodavatelů, takže obchodních partnerů. A to je vlastně svět, ve kterém ta společnost se nějakým způsobem pohybuje. Taky stejně jako k nám, tak k ní přicházejí nějaké informace, která ona vyhodnocuje a tak dále. No a my v Krifu se snažíme tyto světy obchodní nějakým způsobem propojovat a daří se nám to propojovat v registru, který nazýváme REPI, Registr platebních informací. Já když chodím na schůzky, tak se ptám většinou jakoby našich zákazníků nebo i potenciálních zákazníků, zda si myslí, že jejich odběratel, který platí včas své závazky vůči té společnosti,
tak jestli může být nějakým způsobem rizikový pro tu společnost. A 90% lidí mi řekne, že ne. Ale představme si, že vy to vidíte jenom z toho vašeho pohledu. Takže z toho pohledu, který máte vy vůči tomu svému odběrateli. Ale ten odběratel, jak se chová k vám, tak se nemusí chovat k jiným společnostem. U jiných společností může třeba dlužit větší či menší částky a pokud těch společností je víc, tak za nějakou dobu se třeba může objevit i v insolvenci. A to je riziko, které potom spadne i na vás. Tyto informace právě se snažíme dávat dohromady v tom registru platebních informací. A teď se dostáváme jakoby k tomu, vůbec jakoby proč ty informace využívat, nebo k čemu. A otázka je toho, že pokud dodáváte nějaké zboží, tak je nutné si uvědomit, a pokud teda dodáváte na fakturu s nějakou splatností, tak je důležité si uvědomit, že vlastně poskytujete nějaký obchodní úvěr tomu svému odběrateli. A pokud vám nezaplatí včas nějakou částku anebo vůbec, tak to má vliv potom na vaše podnikání z hlediska finančních toků a tak dále. Můžete se třeba dostat i do druhotné platební neschopnosti a popřípadě skončit, nedej bože, i v insolvenci. My se snažíme veškeré informace, které my získáme jednak z toho registru a i z dalších veřejných zdrojů, kterých je teď více jak 90 různých zdrojů, kde zpracováváme informace, tak se je snažíme dávat dohromady a nějakým způsobem interpretovat těm našim klientům. A tady vidíte, že je to vlastně hodnocení, které obsahuje nějaký index Krybis, doporučujeme tam i nějakou úvěrovou kapacitu, která by se měla dodržet v určité společnosti. Konkrétně tato společnost se na tom nestojí moc dobře. A součástí toho reportu dáváme i informace právě z toho registru platební morálky, kde my víme, jak ten odběratel se chová nejenom vůči vám, ale jak se chová i k ostatním svým dodavatelům. Takže tady je ukázka vlastně jedné společnosti, kde my vidíme, že víme nějaké informace zhruba o 30 milionech obratu. A těchto 30 milionů ta konkrétní společnost hradí v průměru 35 dnů po splatnosti. To je informace, která se právě sdílí v rámci toho registru, aby vy jste si mohli udělat obrázek toho, jak bonitní ten váš odběratel je anebo není. Toto je ukázka společnosti, jak by to mělo vypadat. Jo, takže je to podobný objem, asi 28 milionů korun, ale tato společnost místo 35 dnů po splatnosti tak hradí 2 dny po splatnosti pouze v průměru své závazky vůči dodavatelům. A právě to je to, o co se snažíme vlastně získávat všechny informace od našich klientů a potom je zase zpátky poskytovat v rámci toho registru uživatelům, kteří se zapojují právě do tohoto sdílení dat. To je asi všechno, co jsem vám chtěl říct. Chtěl bych vás poprosit v této době, a ta doba nebude lehká do budoucna, sdílejte svoje informace pro to, aby jste potom mohli dosáhnout vašich cílů a nedostali jste se do nějakých jakoby problémů. To je asi všechno, co jsem chtěl říct a děkuji za pozornost. My děkujeme. A posuneme se v našem programu dále, protože máme před sebou avizovanou talk show, máme před sebou představení našich podnikatelek, které přijali pozvání do naší panelové diskuze. Já se vám pokusím vždy představit danou ženu, ale také jednoho muže, což je možná překvapení pro vás, ale k tomu se dostanu. A je poprosím všechny, aby si mohli odkrýt, jako už teď vidím pana Tomáše, kameru, protože teď se odkryjete. Já se když tak pak, abych vám to nekazil, abyste se tam vešli všichni, až vás představím, tak můžete klidně odkrývat své kamery.
Pozvání k nám tedy přijali Kateřina Kadlecová, spolumajitelka USPA. Kateřina Kadlecová je spolumajitelkou české rodinné společnosti USPA, prvního českého výrobce spa a termálních bazénů SwimSpa, založeného v roce 1995. Ve firmě vybudovala marketingové oddělení a stojí za koncepcí značky. Od generační výměny v roce 2011, kdy převzala vedení společnosti od svého otce, je ředitelkou USPA a působí zde společně se svým manželem. No a USPA je lídrem domácího trhu, své výřivky exportuje do více než 20 zemí a opravdu získává nejprestižnější světová ocenění za design. No a paní Kateřina Kadlecová je držitelkou titulu manažerka odvětví a mladý manažerský talent. Podle časopisu Forbes je jednou z nejvlivnějších žen Česka, jednou z top 25 žen Česka v kategorii podnikatelka dle žebříčku mediálního domu Ekonomia a hospodářských novin. Lucie Hotařová, majitelka Etiflex, což je rodinná tiskárna sídlící v srdci Jižní Moravy. Region je předurčil ke specializaci na tisk vinných etiket. Vinaři zde najdou komplexní řešení obalu na víno od první myšlenky přes grafický návrh až po realizaci. V rámci vlastně vyvinuli také novou aplikaci Živá etiketa, která využívá technologie rozšířené reality a v první vlně covidu také zorganizovali iniciativu To si vypijeme, která spojuje vinaře a vyzývá národ k podpoře moravského a českého vinařství. Jana Erbová, majitelka ACT Service, společnost SRO je česká obchodní firma, která na trhu působí přes 20 let, je především velkoobchodem, dveřním kováním a doplňky ke dveřím. Veškeré zboží prezentuje pod vlastní značkou ACT a později také část obchodu provozují pod značkou Profi Oděvy, kde jsou distributorem švédských prémiových značek oděvů Snickers Workwear a ručního nářadí Ulta Force pro Českou a Slovenskou republiku. Ester Šafránek, zakladatelka značky Ženy na víně, to jsou značkou, kterou založila Ester Šafránek a Lucie Mourková, značku budují od roku 2017 a nyní jsou jednou z největších stránek na českém Facebooku. Merch Ženy na víně jsou limitované edice produktů s jejich značkou, orientují se i na podporu v neziskovém sektoru. V roce 2018 vzniklo víno Ženy na víně, které podpořily například osoby s poruchou autistického spektra. Pomáhají nejenom propojit uživatele prostřednictvím jejich rozsáhlé komunity, ale spolupracují s jejich klienty na budování značky a prezentace firem v online prostoru. Michála Cibulková, jednatelka Ports Incel SRO, Vino Cibulka, rodinné biovinařství z Mikulova, které se svým zákazníkům spolu s víny snaží nabídnout i zážitek. Veškerá produkce vína je od počátku v režimu organického hospodářství s minimálním obsahem síry a histaminu. Vína se vyznačují šetrným zpracováním, minimálními zásahy do přirozených procesů kvašení i následného zrání. Vinařství Cibulka mají ještě jeden další bonus, jsou vyrobená lásky k řemeslu a inspirována životním motem. Neposlouchejte ty, kteří tvrdí, že něco nejde. Důležité je zůstat pozitivně naladěný, jít si svou cestou a věřit tomu, co člověk dělá. Ostatní pak dříve nebo později přijde samo. Adéla Teznerová, Iuvenio SRO, to je česká značka high-tech péče o pleť. Iuvenio vstoupila na trh na jaře roku 2020. Jako první představila anti-age nanovalakné sérum vyrobené přímo z aktivních látek. Vývoj i výroba všech produktů probíhá v Česku. Značka využívá nejnovější poznatky a technologie a přináší je do finálních produktů zákazníkům. No a slibované vlastně překvapení, vítám tady všechny ženy, ale samozřejmě, milé dámy, je mi jasné, že potřebujete šetřit čas a zároveň, když chodíte na konference, chodíte si pro ceny, tak samozřejmě potřebujete vypadat skvěle. Proto jsme do této dámské společnosti a mojí maličkost pozvali ještě jednoho pána. Tím je Tomáš Arsov, zakladatel Tomáš Arsov Hair and Beauty Institute. Tomáš Arsov, tento institut byl otevřen v roce 2013. Od té doby každý den spoléhají na osobní přístup, dbají na to, abyste se u nich cítili jako v bavlnce a pečují o váš vzhled i sebevědomí. Značku vlasové kosmetiky Tomáš Arsov Haircare založil i kadeřník Tomáš Arsov osobně a stal se tak prvním českým kadeřníkem s vlastní značkou vlasové kosmetiky. Tak já vás tady všechny srdečně vítám. Ještě jednou pěkné odpoledne. Já jsem tady v krátkosti představil samozřejmě váš předmět podnikání, jak se vás známe, jak samozřejmě už jsme se třeba viděli na některých akcích, jak jsme s vámi mohli vést rozhovory nebo číst rozhovory. Tak teď bych vás možná poprosil vás osobně každého nebo každou a každého z vás. Předmět vašeho podnikání jsem představil, ale rád bych teď vašimi slovy
jestli byste mohli představit svoji značku, ale zajímá mě také hodně vaše značka na trhu. Proč právě ona uspěla? Někdo už jste etablovaná značka, která třeba se rozvíjí, někdo jste nováčkem. Tak proč právě vy? Proč právě vy jste úspěšní nebo byste měli být úspěšní na trhu? Co všechno jste proto museli a musíte dělat? Tak jak jsem četl, tak možná poprosím tedy paní Kadlecovou. Tak dobře, tak se do toho teda pustím. Ještě jednou dobrý den všem. Já si myslím, že základ nějakého úspěchu je to, pokud ty věci děláte od srdce a s nasazením a s cílem, který neustále korigujete podle aktuální situace a prostě jste flexibilní a hlavně, když vám ta věc dělá radost a dělá to radost i těm, pro koho to děláte, tak je to úplně to nejvíc. Takže já si myslím, že tohle to je základ všeho pro nás jako z praktického hlediska. Náš úspěch je opravdu postavený na tom, že jsme se své koncepci nespronevěřili, že držíme kvalitu, držíme svoji výjimečné postavení v oblasti inovace a designu a vlastně, že ten celek nějakým způsobem drží pohromadě, to znamená i včetně komunikace. Ty věci se samozřejmě, jak jsem řekla, vyvíjejí a zrovna teďka tahle ta poslední doba prověřila to, jestli ty věci jsou dobře nastavené, a já musím říct, že mě udělalo hlavně velikou radost to, když jsme zjistili, že nebo jsme si ověřili, že nám hlavně dobře drží ten tým, nebo řekněme to úplně to nejdůležitější jádro toho týmu a všichni táhneme za jeden pro vás a ten cíl prostě nám dává všem smysl, takže já jsem spokojená v kombinaci s tím, když nám přichází dobrá zpětná vazba od zákazníků, takže je to nějaký naplnění. Dobrá. Děkuji, takto na úvod paní Hotařovou poprosím. Etiflex, rodinná tiskárna sídlící na Moravě, tak určitě velká také konkurence, tak jak si stojíte se svojí značkou? Co jste museli všechno obětovat, udělat pro to, abyste byli tam, kde jste? Tak dobrý den, já taky všichni moc zdravím. A hodně souhlasím s kolegyní, která mluvila teď přede mnou, že je to velké pracovní nasazení, ale je v tom i taková pokora a v mém případě i láska k tomu řemeslu, jako je poligrafie, ale láska i tady k tomu regionu Jižní Moravy. Takže je to těžká práce, ale velká pokora. Já třeba jsem v loňském roce získala i nějaké ocenění, i třeba teď v rámci ocenění českých podnikatelek. Ale mě to až tak netěší, spíš mě to stále zavazuje, abych neusnula na vavřínech a pracovala tvrdě dál. Dobrá, děkuji vám. Paní Erbová. Dobrý den, já vás dobrý všechny den. Zdravím. Dobrý den. A musím říct, zase budu souhlasit s tím, co už zaznělo, než jsem vůbec se připojila k hovoru. My jsme letos na trhu už opravdu 20. rokem. Jsme rodinná firma, zpočátku se mnou a s manželem pracoval i můj tatínek jako pracující důchodce, tak nám vypomáhal. V současné době u nás už pracuje syn, který mu je 30 a dcera 21 letá, tak se postupně také zapojují, tak z toho máme radost. A když jste se ptal, čemu vděčíme za to, že vlastně ten úspěch a proč právě my, já teda musím říct, tady v té skupince se mi moc líbí, protože když si naliju skleničku vína, vlezu si do toho spáčka, možná si k tomu přečtu něco, co mi vytiskli v báječné tiskárně a ještě si nechám účest a krásně se nechám ovladit, tak to je prostě ideál. Teď trošku přemýšlím, jak do toho zapadáme my, ale já vždycky si říkám, nejvíc to, co nás, naše aktivita, to, co nás živí, je to, že prodáváme kliky, doplňky ke dveřím a já vždycky říkám, že kliky otevírají nové prostory, nebo naopak zavírají třeba ty, kdy chcete mít soukromí a tak si užít nějakou hezkou chvilku. Takže zřejmě i ty kliky k tomuhle všemu patří, pojďme společně otvírat nové prostory. A nám se osvědčilo za celá ta léta, že jsme k tomu vždycky přistupovali velice zodpovědně, a budovali jsme a budujeme stále prostě dlouhodobé, nemůžu říct dodavatelsko-odběratelské vztahy, my tomu říkáme prostě partnerství. Čili i co máme dodavatele, jsou to často rodinné firmy, navázali jsme velmi dobré kontakty a fungujeme tak lidově řečeno na rovinu
a opravdově, a co se týče odběratelů, tak tam si toho vážíme snad ještě víc a jsme pro ně vždycky takovou jistotou. Nikdy se nevyhýbáme jakékoliv komunikaci, ať je potřeba vyřizovat případné reklamace. Zboží máme vlastně neustále na skladě, naučili jsme se trošku rozmazili zákazníky s tím, že dodáváme zboží do druhého dne. A to potom v takové turbulentní době, která zrovna nastala v loňském roce, se vlastně projeví, protože už jak zaznělo v některém příspěvku předtím, jak člověk, tak i firmy se v podstatě obklopují podobnými lidmi anebo firmami. Čili si, že my dáváme důraz na etiku, na včasné placení faktur, na kvalitní dodávky, na prvotřídní zboží, tak v podstatě naši partneři okolo jsou na tom podobně a to se potom spolupracuje velmi dobře. Máme to štěstí, že nespadáme do oboru, který byl teda uzavřen úplně jako gastronomie, hotelnictví a podobně. Tak i když byl pokles ve stavební výrobě, tak stále fungujeme dál a jsme tomu moc rádi. Já se k tomu určitě ještě také, tomuto tématu se asi dneska s dovolením úplně nevyhneme, také se toho trošku dotkneme, ale děkuji. Tak v této první části právě bych chtěl od každé z vás slyšet, protože se mi to líbí, protože člověk by měl slyšet z úst těch nejpovolanějších, proč právě jeho značka je tam, kde je a co všechno jste pro to museli a musíte dělat dál. Projekt Ženy na víně, to je velmi název, který se dobře pamatuje, projekt, který funguje. Tak jak vznikla tato značka Ester a Lucie? Co bylo tím hnacím motorem hlavně? Tak dobrý den, já vás chci pozdravit všechny a poděkovat, že můžeme být v takové společnosti tady s vámi. No, jak to vzniklo? Tak ten začátek, řekla bych, na začátku stávalo asi takové velké silné přátelství s mou kamarádkou Lucií a taky chuť začít něco dělat v době na mateřské a nějakým způsobem začít využívat online svět, protože to bylo vlastně to jediné, co v tu chvíli bylo k dispozici s těmi malými dětmi. A tak jsme začali jít touto cestou a opravdu od nuly, bez absolutní tedy finanční podpory, jsme vybudovali značku Ženy na víně. A jak říkám, jsme pořád ještě na začátku, protože v roce 2017 jsme tedy s touto značkou začali a dnes jsme čtvrtým rokem, tedy v tomto online prostoru máme velkou stránku zhruba ze 64 tisíci uživateli, což je samozřejmě velmi náročné toto ukočírovat. K tomu připojujeme Instagram a další nové technologie, takže se musíme neustále vzdělávat a neustále jít dopředu a být vždycky krok trošičku před těmi ostatními, takže tohle je asi to nejsložitější. Ale zároveň potřebujeme produkt, což jsou naše limitované edice, aby jsme zvyšovali ten budget, který do toho zase můžeme zpátky vkládat a tu naši značku rozvíjet. Takže asi takhle bych to řekla. Dobrá, děkuji vám. Paní Cibulková, tak rodinné biovinařství z Mikulova, dneska se to hodně točí o víně, tak co by vy byste nám pověděla o vaší značce, jak se vám podniká, jak se vám podnikalo, jaké jsou změny třeba v posledních měsících? Dobrý den, zdravím vás všechny z Mikulova. Tak jak se podnikalo, jak se podniká. My jsme na trhu od roku 2005 a začínali jsme v podstatě malými vinohrady a postupně jsme se rozrůstali a přikupili další a další. Dneska už obhospodařujeme 16 hektarů vinohradu a obzvláště v této době, nechci se opakovat, protože v podstatě to, co tady řekli účastníci přede mnou, tak to platí samozřejmě i u nás, ale u nás se ještě více ukázalo, že nejvýkonnější pracovní jednotka je rodina. My jsme rodinné vinařství a do té firmy jsou zapojeni v podstatě i naše děti už. A díky té situaci kolem covidu se opravdu u nás ve firmě ukázalo a osvědčilo, že je potřeba předávat už i ty informace a vlastně tu firmu postupně těm našim dětem, abychom byli nahraditelní. A myslím si, že nás to hodně utužilo, celá ta situace, která teď tady vznikla. A našli jsme spoustu nových nápadů a podnětů a produktů. A myslím si, že
tohle to bych asi tak ráda řekla na úvod. Pro nás je nejvýkonnější pracovní jednotka naše rodina, naše děti a s manželem. To je vše říkající. Dostaneme se ještě k tomu. Já jsem rád, že tady představujeme značky, tak jak tady už bylo zmíněno, 20 let na trhu, někdo 25 let od roku 2005, ale představujeme vám značky i poměrně úplně nové, což je případ určitě i značky, která se jmenuje Iuvenio, vznikla na jaře roku 2020, Adéla Teznerová, vítám vás, pěkné odpoledne. Tak vy jste takovým asi úplně nejmladším tady benjamínkem v těch značkách, tak dneska si tady vyslechnete příběhy rodinných firm nebo podnikatelů, kteří opravdu už mají nějaký ten rok za sebou. Tak u vás je to ještě navíc na jaře 2020, asi si všichni umíme představit, v jaké době jste tedy tuto značku ukázali světu. Tak jak byste dokázala bilancovat? Vím, že to je velice krátká doba, ale ty prvotní nápady, jistě tomu předcházela i nějaká velká teze a přípravy, tak jak už to bývá, než vůbec značka jaksi se vydala do světa. Tak dokážete po tom roce nějak bilancovat? Šla byste do toho znovu, nebo kam se firma posunula? Kde se momentálně teď nachází? Je to vaše. Děkuji, já všechny zdravím. Já se jakoby paradoxně myslím, že my jsme to měli ve srovnání tady s těma značkama z dlouhou historií paradoxně lehčí, protože vlastně my jsme do té hluboké vody museli rovnou vstoupit a byl to vlastně začátek krize, když jsme launchovali naši značku vlastně online. A tím, že jsme vlastně začínali step by step, tak jsme nemuseli v podstatě nic měnit. My jsme byli jenom online, neměli jsme kamenný prodejny, neměli jsme spousty zaměstnanců, vlastně byli jsme startup a v podstatě byli jsme na to jako svým způsobem připraveni na tu situaci. Takže paradoxně nám ta krize neublížila, ale naopak dalo by se říct pomohla, protože vlastně ta naše cílovka začala se jakoby pomalu přesouvat do toho online prostoru, začali víc nakupovat online. A i tím, že vlastně byla ta profesionální péče, ty salony a tyhle ty vlastně prostředí zavřeny, tak vlastně zákazníci vyhledávali nějakou funkční kosmetiku, kterou jsme vlastně byli my nově na trhu. Takže nám to vlastně jakoby paradoxně pomohlo rozjet náš biznis a myslím si, že jsme přesvědčili spoustu zákazníků za ten rok, kteří se k nám vracejí a prostě ta naše kosmetika funguje, je funkční. A to je asi jako to, jak máme my nakročené na to uspět tady u nás na trhu. V čem je funkční? V čem je nová? V čem je jiná? No, většina kosmetických značek vlastně sleduje to, jaké aktivní látky dát do těch svých produktů. Ale my vlastně řešíme i to, jak je dostat do té pleti, protože ta kůže je vlastně přirozená bariéra, která nepropustí vlastně nic, chrání náš organismus. A vlastně, když chcete dostat ty aktivní látky do pleti, tak je tam musíte dostat nějakým invazivním způsobem, musíte jít na nějaký zákrok, který vlastně ty aktivní látky dostane do té kůže k těm kožním buňkám. A my vlastně vybavujeme ty naše produkty i tím transportním systémem, takže i bez invazivních zákroků můžou vlastně ženy i muži mládnout a doma v podstatě, v pohodlí domova za dostupné ceny. No ale to zní velmi sympaticky. Dostaneme se ještě k tomu, vy jste tady načala tedy téma zdraví, krása, péče, opleť, tak já se dostávám k panu Tomášovi, protože samozřejmě s tím souvisí i vizáž, vlasy, ne nadarmo se říká, že vlasy jsou korunou ženy, určitě vy, milé dámy, když máte, určitě čas je trošku proti vám, určitě musíte šetřit čas a myslím si, že taková návštěva špičkového kadeřníka může být aspoň na chvilku relaxací a můžete nechat odpočinout oči od monitoru a vypnout mobil. Tak Tomáš Arsov, první kadeřník, jak jsem říkal, který, to, že mají kadeřníci svůj salon, to víme, máme každý třeba někoho svého kadeřníka oblíbeného, ale abych se setkal nebo mluvil s českým kadeřníkem, který má svoji vlastní značku vlasové kosmetiky, to je asi úplně poprvé, možná mnoho z nás. Tak já vím, že to je takové kliše, ale ono to jinak nejde. Jak to vzniklo? Popište mi prosím ten proces, jestli to bylo od vlastního salonu. Byl to váš sen? Vy jste byl třeba nespokojený, že jste si zašel do salonu nebo do drogéry a říkal jste si, tak toto ne, tyto přípravky na vlasy nefungují, já si založím vlastní značku? Tak, dobrý den, já všechny moc zdravím a na úvod bych chtěl říct, že jak jsem slyšel tady ty příběhy přede mnou, tak musím říct, že ten můj příběh by se skládal z každého kousku. Opravdu jsem tak souzněl s každou z vás. Ta moje cesta byla hodně podobná té vaší. Nicméně vlastně já jsem zakládal salon v roce 2012. Trvalo to nějakou dobu, než jsme ho vlastně realizovali a můj
prvotní nápad a myšlenka byla, že jsem chtěl s tím salonem mít svoji vlastní vlasovou kosmetiku. Já jsem byl na jednom velkém veletrhu v Itálii a tam se nabízelo spoustu značek, které si vlastně můžete skoupit a obrandovat. Tak já jsem vlastně říkal, že by bylo fajn se tomu taky věnovat. Ale potom, jak jsme realizovali salon, já jsem měl spoustu televizních natáčení, spoustu show a práce, tak jsem pochopil, že tento obor bude vyžadovat hodně času, bude vyžadovat hodně kvalitních lidí kolem sebe a myslím si, že jsem na to ještě neměl věk, protože mě bylo nějakých 25, když jsem otvíral salon a opravdu bylo potřeba se věnovat tomu salonu. Tak jsem tuhle myšlenku, nějak jsem od ní opustil a já se vždy ke všemu, ať v biznisu, v jakémkoliv rozhodování i v soukromém životě rozhoduju podle nějakého vnitřního pocitu. Vím, že třeba někdo by mi řekl, že jsem blázen, že v biznisu se tak rozhoduji, ale mě vždy se mi to vyplatilo, i když jsem se rozhodoval při velkých věcech, protože si myslím, že ten vnitřní hlas a ta intuice, pokud jí člověk naslouchá a opravdu se tomu věnuje, tak je to ten nejlepší rádce, ten prvotní pocit, když z něčeho máte, tak si myslím, že je to to nejlepší vodítko. Takže jsem tu myšlenku odsunul a potom v roce 2017 jsem seděl na obědě, vlastně tady v Praze jsme seděli se známýma a bavili jsme se o tom vlastně, jak salon běží a oni se mě zeptali vlastně stejně jako vy, jaké to bylo na začátku. Tak já jsem říkal, že bych chtěl mít jednou svoji vlastní vlasovou kosmetiku a vlastně ten známý mi říká, no tak to není zas takový problém, to bychom jakoby mohli udělat. Tak jsem se začal vyptávat, jak by to vlastně probíhalo, jelikož on měl vlastně výrobu přírodní kosmetiky, oleje za studena lisované z para ořechu a říkal mi, že to není zas takový velký problém, jakoby takovou kosmetiku udělat svůj vlastní, protože já jsem nechtěl právě to, jak jsem zmiňoval, koupit od nějaké velké značky, byť třeba z Itálie nebo odkudkoliv, koupit si nějaký produkt, nalepit tam nálepku Thomas Arsov a vydávat to za svoje produkty. Chtěl jsem vyloženě produkt, který se vyrábí tady v České republice, aby jsme podporovali českou ekonomiku, jelikož jsem za těch 8 let, co mám salon, ale za těch 15 let, co dělám toho kadeřníka, tak jsem pochopil, jaký je český trh, kde je ta největší kupní síla, kde vlastně jaké jsou ty české klientky. A myslím si, že nemá cenu v tomto beauty segmentu a oboru se zaměřovat na horních nějakých top prostě 10 000 lidí, ale opravdu mít ty produkty na hodně vysoké kvalitě, ale aby byly prostě dostupné všem lidem. Dát opravdu té mase těch lidí kvalitní produkty a hlavně vědět, co v těch produktech je. Takže jsme se vlastně bavili o tom, že oni mi vyrobí nějaký základ té kosmetiky, dali mi vlastně na zkoušku asi 20 různých prostě výrobků a tak vlastně začalo to testování. Já jsem to testoval na různých vlasech, na sobě, na známých a vlastně vyřazovací metodou jsme došli k nějakému základu, kam potom já jsem si nastudovával věci, vlastně stavbu vlasů. Já jsem studoval střední zdravotnickou školu, kde jsme vlastně měli chemii a trošku vlastně ta stavba kůže a celkově to zdraví člověka mi bylo blízké, takže jsem věděl, jak ta kosmetika by asi měla fungovat, co by tam mělo být a tak dále. Takže vlastně takhle úplně to vzniklo. Pak jsme tomu vybrali parfumaci a udělali jsme design a vlastně to byl ten prvotní start. Takže já jsem opravdu poslouchal tu intuici a počkal jsem, až asi k tomu dozraju, až bude ta správná doba a tam vlastně ono mi to všechno jakoby přišlo do cesty v ten správný okamžik a tak jsme začali. Ale musím říct, že vlastně ono si to žilo takovým vlastním životem, my jsme opravdu začínali úplně od nuly, pořádně jsem tomu nerozuměl, nedostal jsem od nikoho žádný manuál, že takhle to vyrábějí, takhle to prodávej, takhle tomu dělej marketing, takhle to bude fungovat. Bylo to hodněkrát pokus omyl, stálo to taky hodně financí a myslím si, že jsem vybudoval velkou značku. Samozřejmě to nejsem jenom já, mám perfektní tým lidí, který jsme poskládali dohromady, marketing, obchod a všechno.
A ta značka vlastně takhle vznikla, ale musím říct, že teda mě hodně, nebo celkově nás nakopl taky ten COVID. To je moje další otázka, pane Arsove, protože já jsem se k tomu chtěl dostat samozřejmě i s dámami, protože to je velké téma, ale s dovolením, když začnu u vás, přeci jenom bez ohledu na vás, milé dámy, samozřejmě dostaneme se k tomu, ale to teda s prominutím kadeřnictví, ty se prostě zavřeli. Vy jste asi online nemohl stříhat, to se prostě nedá. To znamená, předpokládám, že ta krize vás asi dostihla s prominutím tady asi minimálně na této obrazovce asi nejvíc. Každý jsme to řešili i sami na sobě jinak. Někdo vzal ty nůžky a začal se stříhat. U nás chlapů by to ani nevadilo. Dámy, nevím, jak jste to řešili vy, ale bylo to asi pro vás dost zásadní. To bylo, to, když to řeknu úplně upřímně, my si tady bavíme prostě lidsky upřímně, položilo vás to, nebo jak, kde dneska jste, jak jste nachází a emočně, jak to prožíváte ty poslední měsíce, protože vám prostě zavřeli biznis. Tak ten prvotní šok byl obrovský. To jsem měl opravdu strach, že a bál jsem se, jestli přežiju, protože já mám hodně zaměstnanců, mám velký tým lidí a opravdu jsem se bál, jak to bude. Ten vlastně minulý rok v tom březnu to bylo ze dne na den a jelikož já mám třeba i na 3-4 měsíce dopředu opravdu plány ze dne, jakoby každý den a od rána do večera, tak najednou to bylo, že vlastně všechno se, dalo by se říct, že zhroutilo a nikdo nevěděl, jak to bude, jestli budeme dostávat tu podporu od státu, jak to bude se zaměstnancema, jestli ten salon vlastně celý utáhneme a tak dále. Nakonec se vlastně ukázalo, že ta podpora od toho státu byla, nemuseli jsme propustit nikoho ze zaměstnanců a čím jsem taky rád, protože se ukázalo, že tu ekonomiku toho podniku jsme měli nějak dobře nastavenou a funguje to v pořádku. Takže ta podpora od toho státu byla, ale my jsme před dvouma rokama vlastně touto dobou založili e-shop, kde jsme vlastně prodávali tu kosmetiku, ale co je zajímavé, že já jsem byl zásadně proti. Já jsem nechtěl, já jsem říkal, že na to nemám čas, že se tomu vůbec nebudu věnovat a že mi to přijde jako hrozná blbost, ale moji kolegové, moji společníci řekli, že to je vlastně dobrá doba, máme tu kosmetiku, že to bude fungovat. Tak jsem jim teda vlastně jakoby dal to slovo a říkám, když se o to budete starat a budete to ten e-shop dělat, tak ono to bude fungovat. A vlastně nějak ten rok jsme to dávali dohromady, vyzkoušeli jsme 5 firem, taky zase to byl pokus omyl, něco fungovalo, něco nefungovalo. Až ten COVID vlastně minulý rok v tom březnu, jak to přišlo, tak jsme najednou zjistili taky, že kadeřnictví jsou sice zavřené, ale ty lidi se přesunuli opravdu na ten internet a ta kosmetika, ať potraviny, kosmetika, to drogistické zboží se vlastně ve velkém začalo prodávat v tom online na těch e-shopech. A tím, jak jsme měli dostatek času předtím ten rok vyzkoušet ty firmy a vychytat vlastně ty věci, které fungují, které nefungovaly, tak si myslím, že když to vezmu zpětně, tak to bylo všechno dobře načasované, protože jsme si to připravili, že jsme nespouštili vlastně ten e-shop a nehledali ty chyby vlastně v té krizi, ale už jsme tam byli najetí a vlastně ono nám to obrovsky pomohlo a já jsem vlastně, jak bylo zavřeno a neměl jsem v podstatě co dělat, tak já jsem se hodně opřel do toho vývoje, strávil jsem čas těch laboratořích, studie a vlastně jsme tu kosmetiku vlastně posunuli ještě o level výš a začali jsme vlastně připravovat různé marketingové věci. Takže já jsem ten čas využil zase na ty věci, na které já běžně nemám čas. Rozumím. Ale ten COVID, vlastně to uzavření nám obrovsky pomohlo. Byla to pro vás vlastně příležitost zase se posunout někam dál a ještě zdokonalit ty produkty, které jste měl. Jak na tom byly tedy třeba výřivky, paní Kadlecová? Byli jsme doma, bylo zavřeno, kadeřnictví bylo zavřeno. Tomáš tedy musel alespoň tu svoji řadu, nebo alespoň hlavně tu svoji řadu vylepšovat. Ještě, že jste ji vymyslel, tedy tu řadu, která se mohla prodávat online, stříhat byste nemohl. Jak to bylo s uživateli, kteří nejezdili jsme na dovolenou? Renovovali Češi své příbytky, nábytky, zahrady? Pustili se do toho, že slíbili dětem výřivky, bazény, nebo ne?
Určitě ano, kompenzovalo se to, že se nesmí jet někam za dovolenou, nesmí se jít do wellnessu, nesmí se jít na masáž, tak samozřejmě ta pozornost se vrhla na domov, na to, a souvisí to s tou úplně nejzásadnější věcí, kterou jsme si všichni prošli během téhle šílené doby, že jsme si srovnali hodnoty. A u nás vlastně, pro nás to bylo taky hrozně fajn v tom, že vlastně přes všechny tu nervozitu té doby a to snažení, který z začátku taky jsme prostě se zastavili a teď jsme koukali, co bude, tak vlastně bylo hrozně fajn, že ten náš purpose, takový to jako proč to děláme, to se ohromně vlastně jako potvrdilo, že to dává smysl, protože děláme něco, co lidem zpříjemňuje život, pomáhá jim se zdravotní prevencí, spojuje to rodiny a v tuhle chvíli ještě navíc teda kompenzuje tu relaxaci, kterou všichni potřebujeme v životu. A vlastně při tom všem porovnání si hodnot si každý uvědomil, že prostě fungovat se dál, ale jako je potřeba někde vyvažovat i tu práci ve smyslu nabírání energie. Takže jako pro nás počátečního šoku a zastavení nakonec nastoupil obrovský boom celosvětově a jedeme teda na veliký vlně, která jako je biznisově velká pecka samozřejmě a pro nás je to takový jako příjemný naplnění toho našeho nějakého poslání, který v rámci toho biznisu taky je, protože není to jenom o biznisu jako takovým, je to o tom opravdu jako životě. A vy sama osobně našla jste v sobě zase nějakou vlastnost, protože jste prostě museli jet. Tak krize byla, dobře, dařilo se vám, ale obecně ve společnosti byla krize. Našla jste u sebe nějakou vlastnost, o které jste ani nevěděla, že máte, že teď myslím z toho biznisového hlediska, že jste začala reagovat nebo přemýšlet trošičku jinak. Já vlastně chci položit otázku, jestli ten COVID některou z vás, až se k tomu dostaneme, vlastně posunul někam jinam, ale k lepšímu, jako, nebo k jinému myšlení a k jiné realizaci. No určitě to zase dodalo novou energii, nový směry a já myslím, že jsem víc ještě vlastně uplatnila intuici, kterou prostě vždycky říkáme, je to taky jako samozřejmě ženský téma, ale ta intuice je strašně důležitá, prostě jako to, když to člověk tady cítí, tak by se tak měl zachovat. A díky tomuhle jsme vlastně velice brzy naskočili do toho, do těch příležitostí, nebo lépe řečeno jsme se na ně nachystali ještě předtím, než fakt vznikly. Protože my, kdyby jsme prostě nebyli takhle aktivní a pod té intuici nešli, tak vlastně my jsme měli ještě někde před minulýho týdne zavřený showroom, že mohli naši obchodníci sedět doma a my jsme mohli žádat o antikovid a nedělo by se nic. Místo toho prostě jsme hledali různé cesty a šli jsme tomu naproti a ještě ve chvíli, než se vzedmula nějaká poptávka z těch všech okolností, o kterých jsme se teď bavili, tak my jsme opravdu do toho skočili a celý ten tým prostě nikdo nechtěl zůstat sedět a všichni hledali cesty. Takže jako díky těmhle věcem jsme to zvládli a pak musím říct, že taky jako odvaha, protože přeci jenom taková ta situace, která byla těžká, že jsme si uvědomili, že je těžká pro všechny, tak vlastně člověk se z toho nemá potom potřebu nějak jako hroutit nebo být z toho nešťastný, prostě potkalo to všechny, pojďme hledat cestu. A my jsme velice odvážně udělali nějaké rozhodnutí, které teďka vlastně finišujeme ohledně rozšíření výroby a zvyšování kapacit a tak dále. A je to vlastně 3/4 roku práce, který jsme teda jako se do nich pustili ve chvíli, kdy to bylo všechno nejistý. Ale prostě řekli jsme, tak pojďme teď ty věci, které jsme měli před sebou urychlit a nakopnout, než sedět a čekat a trápit se. Takže jako to se bylo a za tohle jsem hrozně ráda. Děkuji. V Etiflexu taky neseděli a netrápili se, ale naopak založili iniciativu To si vypijeme, která vlastně spojuje vinaře a vyzývá národ k podpoře moravského a českého vinařství. Tak jak k tomuto došlo? Tak to byl takový v podstatě spontánní nápad, kdy v té první vlně covidu vznikaly různé iniciativy, které podporovaly třeba gastro nebo výrobce piva. A mně přišlo líto, že o vinařích se nemluví, protože jsou to mý zákazníci, tak vím, že byli zasaženi taky velmi. Jednak tím gastrem, ale taky turismus vlastně vůbec nebyl. Nehledě na to, že víno je přírodní produkt a příroda se nepřizpůsobila covidu a hrozný se plodí dál, takže to mají taky velmi těžké. A my jsme chtěli touto iniciativou jenom šířit myšlenku, že když už si někdo jde koupit to víno, tak ať dá přednost tuzemskému výrobci před zahraničním.
A to si myslím, že se povedlo, k této myšlence se připojilo velmi rychle, zhruba 300 vinařství, takže si myslím, že to mělo úspěch. Tomáši, já vím, že vy musíte v 15 hodin odcházet, tak vám předám ještě teď slovo, protože se rozloučíme, tak vám dám otázku, co plánujete. Dá se říci, že je doba rozvolňování, asi salon už je otevřený, nevím ani za jakých podmínek, jestli s rouškou, bez očkování. To tady nebudeme teď asi probírat, ale možná třeba i v souvislosti s tou vaší značkou kosmetiky. Asi byl čas přemýšlet, vylepšovat, tak jaké jsou ty plány třeba do dalšího roka? Tak plány na letošek už jsou tak nějak nastavené. My jsme teď natáčeli o víkendu velkou reklamu a fotili jsme fotky marketingové s jednou českou zpěvačkou, s paní Helenou Vondráčkovou, která se stala tváří mé kosmetiky, za což jsem velice rád, protože já jsem vlastně hledal dlouho, koho oslovit, koho zvolit. Jednali jsme o tom docela dlouho. Mně se líbí a jsem velice nadšen a potěšen, že právě to odsouhlasila, protože ona se nespojuje vůbec s žádnými takovými produkty a vlastně zkoušela to, testovala to, rozebírali jsme to vlastně, aby to všechno bylo v pořádku, neublížilo jí to a myslím marketingově. Takže teď jsme fotili velkou reklamní kampaň a natáčeli jsme reklamu, která se moc povedla. Jsem moc rád, že právě ona, protože ona je takový typický český produkt a symbol ženskosti. Takže a my jsme typický český produkt a jsme hodně taky pro ženy. No tak... míříte vysoko, z hůru k výškám. Míříte vysoko, Zelenou. Z hůru k výškám. Jsem opravdu moc rád, protože mi to dalo vlastně důkaz toho, že ta kosmetika je opravdu kvalitní a že to děláme dobře, protože taky mohla říct, že ne, že se s tím vůbec nechce spojovat, takže jsem opravdu rád. A samozřejmě jsme vstoupili teď v březnu do sítí Rossmann, do všech prodejen v České republice, což jsem velice rád, protože mám pocit, že český zákazník je k tomuto takový hodně skeptický, protože oni vnímají někdy to drogistické zboží jako, že je levnější, ale není tomu tak, protože třeba v Německu, v Dubaji, kde částečně žiji a mám to srovnání, tak vlastně v těch drogeriích se prodává to zboží kvalitní a mě je vlastně v podstatě úplně jedno, který ten prodejce to prodává, jestli je to můj e-shop nebo drogerie Rossmann, ta kvalita toho produktu je stále stejná, ta cena je stejná a nesnižuje to vlastně, že by my jsme prodávali třeba v těch drogeriích jako horší kvalitu. Takže chci vlastně tímto jsem chtěl dostat těm zákazníkům, k tomu koncovému zákazníkovi vlastně ty kvalitní produkty, protože zjišťuju, že za poslední dobu, kdy jsem hodně řešil věci online, různé přednášky a live streamy a poradenství, tak zjišťuju, že ženy si neumí zas tak úplně dobře mít vlasy a ta péče je vlastně... Ta domácí péče je hodně důležitá, protože je nejčastější a používají třeba spoustu produktů, kde jsou silikony, parabeny, sulfáty. Ano, když to pak používáte třeba 10-15 let a ještě si špatně myjete vlasy, tak ty vlasy jsou opravdu hodně potom jakoby stresované a hodně lidí teda řeší vlasy jako vlasy, ale neřeší tu vlasovou pokožku, která je hodně důležitá, protože ty vlasy rostou z té kůže. A tohle je všechno jedno s druhým, takže jsem chtěl vlastně k tomu koncovému zákazníkovi dostat ty kvalitní produkty, o kterých vím, co v nich je. Takže vlastně my jsme teď vstoupili do těch Rossmannů, teď řešíme i další prodejní kanály a samozřejmě i zahraničí. Takže já mám už na to opravdu velký tým lidí, tohle už bych úplně nezvládal, ale a mě baví dělat ty kampaně, ten marketing a vlastně ten výstup, jak to má být. Takže se budu věnovat stále tomu, ale a spoustu nových výrobků mám zas v hlavě teď řadu na podporu růstu vlasů a teď jedeme vlastně koncem června do Lázní Bechyně, kde budeme řešit přímo čistící přírodní kosmetiku na vlasovou pokožku s trichologama. Takže hodně se chci věnovat tomu vývoji.
a sluší mužům šediny, podpořte mě. Ano, to, prosím. Jo, dobrý, děkuju. Tak dobře. Ne, ano, nemám rád, když se muži barví. Takže, nebudu, jenom jsem si to chtěl podpořit. Myslím si, že mužům sluší šediny a je to určitě víc sexy, než obarvené kaštanové vlasy. To bylo jenom odlehčení. Tak samozřejmě, jestli musíte pospíchat, tak samozřejmě nechci vás zdržovat, budeme rádi, když budete připojený dál. Nicméně, ať se vám daří, děkujeme, že jste si udělal čas a samozřejmě, ať značka kvete, ať jsou spokojené zákaznice a hodně štěstí. Děkuji moc za váš čas, mějte se všichni hezky, ať se vám daří. Děkujeme, nashledanou. Tomáš Arsov, tak dámy, zůstáváme dál, teď už pouze v mé maličkosti s dovolením. Paní Erbová, co Čech to kutil? Když tady paní Kadlecová tedy říkala, že samozřejmě nemohlo se jezdit na tu dovolenou, jak si rodiče nebo vůbec manželé pořizovali bazény, výřivky i z toho zdravotního, i z toho fan hlediska. Tak jak to bylo, jak je to u vás? Jestli si renovovali chaty, o chaty byl obrovský zájem, lidé utíkali z měst, tak renovovalo se, stavělo se, šly kliky na odbyt a šly pracovní oděvy na odbyt. Teď už jste to skoro řekl všechno za mě. Ne, tak to řekněte mi. Je to tak, u těch klik my jsme velkoobchodem a s působností po celé republice, ale nemáme vlastní prodejny, my fungujeme tak, že spolupracujeme s výrobci dveří, s různými interiérovými studii a vybavujeme panely se vzorky našich modelů plus katalogy a tak. Samozřejmě máme své obchodní zástupce, kteří ty další lidi proškolují a tak dále. Tak samozřejmě to, že všechny ty provozovny byly zavřené, to byl trošku problém. Nakonec ty firmy sami našly způsob, buď brali lidi na objednávku, nebo prostě nějakým způsobem online. Takže tam to fungovalo v podstatě víceméně stále dál stejně. Já jsem spíš měla obavu, když vemu čas před rokem, ten začátek pandemie a teď vlastně, že se všechno zavře a nikdo vlastně pořádně nevěděl. Dneska už si můžeme říct, už máme co hodnotit, ale před tím rokem se to úplně nevědělo. Tak já jsem si říkala, ta naše nová divize, kterou vlastně jedeme teďko 6 let, ty profi oděvy, to jsou skutečně, to je vybavení pro řemeslníky od hlavy k patě, oblečení, boty s ochranou špičkou a plus nářadí. Je to všechno vyráběno z nejnovějších technologií, využívání trendů prostě a my se snažíme šířit takovou osvětu mezi těmi řemeslníky, aby neváhali investovat do sebe, protože v tom oblečení, v té obuvi pracují i 10 hodin denně, živí rodinu, vlastně si tím vydělávají. A každému, nebo česká logika je taková, no tak si vemu starý džíny, to je přece dobrý, že jo, nebo tadyhle nějaký obyčejný montérky, jenomže potom, když si dá něco do kapes, tak se utrhají kapsy, nemá pak věci při sobě a tak dále. Takže my jsme rádi, že tohle se nám osvědčilo. Mé obavy z toho, že zákazníci řeknou, no to je vlastně taková zbytná věc. To teď To jsem se chtěl zeptat, že ty chlapy můžou být trošku konzervativní. Tak naštěstí musím říct, že skutečnost je přesně opačná. Je vidět, že za těch 6 let už jsme teda nějakou část populace seznámili s naším sortimentem a jsou spokojení a doporučení v podstatě mezi kolegy funguje úplně nejlíp ze všeho, než jakákoliv reklama a tak. A tím, že Češi jsou kutilové, vždycky byli a vždycky jsme byli už v dřívějších dobách na ty chaty a chalupy takový vysazení, že jo, z města v pátek všichni mizí ven. A teď se vlastně cestovat nesmělo, čili doma zůstat museli a opravdu hodně lidí si uvědomilo, že by to přece jenom chtělo, tak když se dneska letos nebude investovat do dovolení, tak si třeba uděláme novou střechu, nebo opravíme podlahu, nebo okapej, cokoliv jiného. A to ať to bylo v bytech, anebo na těch chatách a chalupách. A musím říct, v současné době to víme, asi i všichni, je příliš mnoho práce, příliš mnoho zakázek, je málo lidí, kteří by to mohli dělat, ty řemeslníci, kteří jsou dobrý, tak ty už mají dneska zakázky na květen 2022, prostě nemají vůbec čas odpočívat. A takže my jsme tomu velice rádi, protože jak to dveřní kování, tak ty řemeslnické věci nám fungují velmi dobře. A i když byly zavřený prodejny a po té první vlně vlastně, pak když se někdo něco vyzkoušel, muselo se to dát do karantény na den a taková zvláštní opatření, tak nám se neskutečně rozjel e-shop. Mm-hmm. Taky jsem z toho měla obavy, protože jsem říkala, no tak lidi si schválně koupí 2-3 velikosti, vyzkouší, pak nám 2 zase vrátí, to bude pořád práce sem tam, že jo, prodávat a dobropisovat. Ale až na výjimky se to vlastně vůbec nestává a dokonce obrat z toho e-shopu nám nahradil tržby 2 prodejem, což je nádhera, takže
My jsme to teda tvrdili už předtím, ale pořád jsme valili před sebou nějaký jiný věci. Říkali jsme, no to je čas, ještě tohle musíme zlepšit, tohle musíme zlepšit. Tak musím říct, že ta doba covidová nám ukázala, že je teda nejvyšší čas všechno zlepšit, jak i komunikaci, ať je to přes Facebook, Instagram, dneska už, já si říkám, já jsem stará konzerva, těžko se mi na to zvyká, jsem taková, že i z e-mailu si radši smlouvu vytisknu, abych si do ní mohla čárkat tuškou, ale dnešní doba je prostě jiná, je to opravdu všechno jako digitální, online a tak, a je potřeba se tomu víc věnovat a víc na to soustředit. Děkuji, to nám potvrdí paní Ester, že doba je jiná, protože jsou velmi aktivní ženy na víně na Facebooku, na sociálních sítích, kde berete inspiraci a povězte třeba tady naopak paní Janě, jak na sociální sítě. Jak na sociální sítě, tak my se samozřejmě zabýváme i rozšiřování toho povědomí o značce u našich klientů. A je to teda jedno z dalších těch služeb, které nabízíme. A ještě bych se vrátila k tomu covidu, tak je jasné, že u nás to bylo takzvaně připraveno na takovouhle situaci a nám se ten e-shop samozřejmě taky rozjel, ale pomohlo nám to i urychlit se vzdělávat stále více v těch technologiích a jít v tom dopředu. A v tomhle směru to určitě bylo pro nás velmi velkou výhodou. Takže jak poradit? No, svěřte se nám do péče. Samozřejmě, tak to má být. Paní Cibulková, rodinná firma, mluvila jste o tom, je to asi takový ten nosný most a nosná páteř toho vašeho podnikání, tak mě nabízí se tady, vystala mi otázka, jestli jde oddělit takové to klasické, mohou oddělit soukromí a práci, jak teď tam vidím v té vaší tváři, že už vám tam nabíhají nějaké myšlenky, zkušenosti, protože občas to bývá takové, že si třeba řekneme, prostě s rodinou je to nejtěžší podnikat, u někoho to funguje skvěle, ale třeba bych se chtěl zeptat, jak na krize, protože to s dovolením krize musí někdy přijít. A teď nemyslím covidova, ale osobní, neříkám přímo vyhoření, ale člověk je přepracovaný. A vlastně fungujete jako máma, fungujete jako podnikatelka. Jak tohleto se dá skloubit z vašich zkušeností? Svěříte se nám? Podělíte se? Je to těžké, protože tu práci si opravdu nosíme domů. Všichni, kteří pracujeme takhle na 100%. A u nás je to ještě o to těžší, že v podstatě bydlíme na místě, které je obklopeno vinohrady, pod domem máme vinné sklepy, my s tím vínem vstáváme, my s tím vínem usínáme, my řešíme pořád dokola jenom víno a marketing kolem vína, nové produkty, ochutnáváme víno, neustále řešíme, jakým směrem se vydat, a tím, jak jsou do toho zapojené obě dvě děti, tak samozřejmě vznikají někdy třecí plochy, protože ta mladší generace už má jiný pohled na věc, už chce ty věci dělat jinak, jiným způsobem. My jsme pro ně pomalejší, zastaralejší, ale ono je to dobře, ono se to všechno vyvíjí takovým tím správným směrem a myslím si, že je to jenom o té komunikaci, jak mezi lidmi, tak i v té rodině, a to, že si tu práci nosíme domů, je taky v pořádku, protože ta práce nás úplně opravdu naplňuje ve všech směrech a hodně nás to baví. Takže za mě je to fajn, dá se. A svěříte se nám nebo povíte nám nějakou osobní zkušenost, kdy vám třeba děti, kdy tam byla určitá, řekněme, výměna názoru, a ne až tak vyhroceno, ale třeba u toho online světa, nevím, jak vy jste se sociálními sítěmi, jestli je tam vzájemná inspirace, samozřejmě, jestli si necháte naslouchat zase z generace dětí, kteří přece jenom opravdu ty sociální sítě, a v této době vlastně ty děti byly, nebo děti, samozřejmě byla distanční výuka, samozřejmě vy asi nemáte děti tak malé, aby nemohli podnikat, ale jestli vás obohatí zase o nějaký nový svět, o nové myšlenky. Určitě ano, protože díky té krizi, která tady přišla, Lucka Hotařová z Etiflexu to řekla dobře, my jsme byli taky závislí na prodejích vína do restaurací, do hotelu, a najednou to všechno se nám uzavřelo, tyhle ty prodejní kanály, takže naběhli pěšáci, naše děti, a začali řešit Facebooky, Instagramy, e-shopy a tady tyhle ty záležitosti. Museli jsme se rychle přizpůsobit té situaci a prodávat to víno jinými kanály, takže
tam našli ty děti velké uplatnění, protože jak dcera, tak syn, oba dva to svým způsobem trošku i studovali a studují a byli nám velice napomocní a dneška jsou v tomhletom směru. Vy jste říkala, že jste obklopena vinicemi, že vlastně stáváte s vínem, tak prozradíte nám, jak velké jsou vinice. Já vím, že vlastně máte i letohrádek, tak jestli na Tichém ostrově, tak jestli k tomu můžete něco povědět. No, ten covid nám taky nahrál tomu, že jsme se mohli více ponořit do rekonstrukce letohrádku a těch historických sklepů, které tady jsou. Což teda bylo fajn, protože jsme se někam posunuli. Už 7. rokem rekonstruujeme letohrádek Porzinsel, který postavil kardinál Maximilian Dietrichstein. A součástí toho letohrádku jsou i 400 let staré podzemní chodby a sklepy, kde zrají naše sekty. A ten letohrádek stojí na poloostrově, dříve to byl v minulosti ostrov, a je opravdu obklopený vinohrady, takže to místo je naprosto magické, kouzelné. A úplně jsme se do toho místa zamilovali a samozřejmě všechno kolem toho letohrádku, kolem těch vinohradů, všechno se tady točí kolem vína, degustační místnosti, sklepy. Myslím si, že to je opravdu, to se nedá ani popsat. Přijďte na Jižní Moravu. To je hozená rukavice. Velmi rádi. Adélo, prosím, kosmetika. Z mého pohledu laického je opravdu velké množství krémů, si myslím, tady, když se podívám třeba na internet, ta nabídka je obrovská pro ženy i pro muže, ale gro je asi samozřejmě pro ženy. Těch značek, jak světových i českých, je mnoho. Přesto jste do toho šli, jste úplně nová firma, jste startup a určitě máte velké cíle, protože proč byste podnikali s malým cílem? To určitě nechcete. Chcete se stát love brandem pro české a slovenské nadšence. Takže není malých cílů. Jak na to? Jak velké ty cíle jsou, aby opravdu ta kosmetika se dostala do širokého podvědomí žen a mužů, kteří pečují o svoji pleť? Vlastně je to strašně, jakoby, to beauty je strašně konkurenční prostředí, ale když se nad tím jakoby zamyslíte, tak proč pořád jakoby vznikají nové značky, nové produkty? Ono to je možná tím, že vlastně neexistují tak dobrý produkty, které by se nějakým způsobem prostě definovaly a ty zákazníci je vlastně přijali za svý a používali je jako celý život. Jo. Takže ono vlastně to až příliš moc konkurenční a bojící prostředí možná mluví za to, že vlastně ty dobrý produkty ještě na tom trhu nejsou. Ty produkty, které by si ty zákazníci oblíbili a používali je vlastně celý život. Takže ono to vlastně jakoby dává smysl, že ty příležitosti tam ještě jsou. Jakým způsobem se my vlastně snažíme ty zákazníky přesvědčovat, no, tak je to, my v podstatě nemáme žádné příběhy kolem těch našich produktů, ale dáváme těm produktům nějakou prostě logiku, snažíme se vysvětlovat těm zákazníkům a edukovat je vlastně, jak ty produkty fungují, jak se ty vrásky vyhladí, jak vlastně ta pleť se rozjasní, jak je krásnější. A snažíme se i edukovat vedle toho vlastně, že jako klejmujeme ty reklamní prostě klejmy o tom, jak ty produkty jsou funkční. Tak se ale snažíme, aby ty zákazníci to chápali, aby to dávalo prostě logiku, aby to bylo podloženou jakoby tím logickým vysvětlením. Ano, já se přiznám, že úplně nové slovo vlastně v covidu byly nanovlákna, nějak jsem dříve to vůbec neřešil, možná nikdo jsme to příliš neřešili, nanovlákna a nanotechnologie, což mělo samozřejmě v poslední době, právě jsme to slýchali v souvislosti s rouškami, mají nějaké místo i v kosmetice? No, my jsme vlastně jako první přinesli na trh nanovlákenné sérum, vyrobené přímo z aktivních látek. Je to vlastně unikátní v tom, že jsou to takové jakoby nanovlákené tabletky, které si doma rozpustíte, aktivujete vodou. Díky tomu vlastně, že to je suchá forma, tak to nemuseli jsme tam přidávat ani žádné konzervanty, takže je to dokonale snášenlivé. A ty nanovlákna v podstatě fungují jako ten transportní systém, který doručí ty aktivní látky, které sebou nesou vlastně do pleti. Takže je to vlastně využití zapojení těch moderních technologií, třeba jakoby z jiných oborů do té kosmetiky, z lékařství například, ty nanovlákna v podstatě jsou vyjmutý, už existovala ta technologie, my jsme ji vzali z lékařství a použili jsme ji v kosmetice. Vlastně na českým trhu, nebo celkově v Česku, ty nanotechnologie a celkově nanopatenty, je jich strašně moc. Není to prostě jenom kosmetika, farmacie, lékařství, ale je tady spousta
nanotechnologických firm, který vlastně drží celosvětové patenty. Ale bohužel ten český trh je pro ně jako v podstatě malý, takže oni mají nějaký jako globální strategie a neznáme je ani tady v Česku. Celkově ten brand tady nemají tolik vybudovaný. Takže jako by bylo v podstatě nasnadně, že firma, kosmetická firma, kterou my jsme, která chce propagovat vlastně českou vědu, brát nápady, inovace, které vlastně vznikají v Česku a přenášet je do konečných jakoby produktů ve formě té funkční kosmetiky, tak to si myslím, že dává jakoby velký smysl a i proto nás asi ty zákazníci podporují, že vlastně se snažíme jakoby popularizovat českou vědu a přenášet jim ji přímo domů v produktech, které jsou pro ně dostupné. Takže to si myslím, že je super. A i to v podstatě nějakým způsobem koresponduje s tou myšlenkou toho restartu, že bychom měli podporovat české značky, českou vědu a české nápady a inovace. Děkuji, to se poslouchá velmi hezky. Paní Kadlecová, já nevím, jestli tedy ve vašem případě vlastně mluvit, protože my jsme dneska nazvali restart naše povídání mimo jiné, tak když bychom mluvili, poradíte, kde začít, kde začnete vy, nebo cítíte vy, že jste na nějakém restartu, pakliže ne, tak co byste poradila se svými zkušenostmi jiným firmám, pro které je toto období rozvolňování a tento rok a následující restartem k podnikání? Já nevím, jestli mám ty gebíry na to nikomu radit. Ono hlavně, každý to má trošku jinak, každý hraje na jiném hřišti s jinýma nástrojema. A hlavně si myslím, že každému prostě nějakým způsobem vyplynula ta doba, jako něco prostě změnili se okolnosti a jako je dobrý neprat se s tím, co je, ale vlastně přijmout to a posouvat se dopředu, přizpůsobit to, tam, kde se to dá přizpůsobit a využít tam, kde se to dá využít. Pro nás v tuhle chvíli to není o restartu, pro nás je to o nějaké transformaci. Protože zažíváme obrovský růst a uvědomujeme si velice intenzivně, co jsou ty důležitý základy a hodnoty, které opravdu si chceme zachovat, i když ta firma prostě poroste do jiného levelu. Takže je to takový trochu opáčko těch základů, který si myslím, že jsou strašně důležitý a hrozně nerada bych je po cestě ztratila. Takže myslím, jestli teda zkusit říct něco, co by mohlo být univerzálně platný, tak jako rozhodně si myslím, že to jsou ty hodnoty. A je to i ve vztahu ke svý nějaký celospolečenský odpovědnosti, protože si myslím, že všichni jako podnikatelé si uvědomujeme, že můžeme mít vliv a máme vliv. Tím pádem je dobrý jít dobrým příkladem. A obzvlášť teďka v téhletý době, kdy opravdu tady v té celospolečenské úrovni těch dobrých příkladů moc není a mířím tím teďka do politiky a do toho, jako pouštět se do toho víc nechci, ale jenom prostě chci říct, že tady se úplně ty hodnoty nenosejí a není to správně a když máme vychovávat tu další generaci, tak bychom potřebovali nějaký fakt dobrý příklady, které jsme mohli těm dětem ukazovat. Takže tohle si myslím, že je velká výzva pro letošní a příští rok volební, protože i ta pandemie ukázala, že ačkoliv může mít pocit, že to se děje někde nahoře a my s tím nemáme co společného, takže se ukázalo, že to máme s tím hodně společného a hodně nás to ovlivňuje. Takže já bych se tady přimlouvala za transformaci celé společnosti, za důraz na posun ve vzdělání, ve výchově a v těch silných hodnotách, těch zásadních hodnotách, které by si ta společnost měla držet a posouvat kupředu. A já vám děkuju za upřímnost. Paní Hotařová, kde byste viděla rozvoj své firmy v horizontu dalších 5 let? Otázka, to je otázka na tělo. Mikrofon. Děkuji za upozornění. Tak nás konkrétně, naši firmu, čeká spoustu úkolů v horizontu 5 let. A to je jednak výstavba nové haly, přičemž teda teď je velmi náročné období ve stavebním průmyslu, kdy nejsou projektanti a ceny jdou nahoru, takže jsme si vybrali docela dobrou dobu, to myslím samozřejmě v uvozovkách. A taky se teď chystáme hodně investovat do IT technologií, protože zaznamenáváme taky každoročně růst a musíme se soustředit nejen ven směrem k zákazníkům, ale i dovnitř naší firmy, aby jsme zlepšili komunikaci, zjednodušili komunikaci mezi firmou a zákazníkem a byli efektivnější. Takže my máme teď před sebou spoustu projektů.
určitě se nenudíme. Ale ještě k té vaší předchozí otázce, na co odpovídala paní Kadlecová, tak mi přijde hodně důležité, aby lidé nečekali, až to skončí, protože třeba to neskončí. Taková ta doba, která byla před covidem, možná ještě pár let nebude. A je fakt důležité mít oči otevřené a hledat spíš nové příležitosti, nové cesty k zákazníkům a tak. To znamená nebýt až tak úplně přes přílišný optimista, ale realista. Ano. Co by podíval? Moje heslo je, taky to tady několikrát zaznělo, rozhodovat se intuitivně nebo srdcem, to je důležité, ale je to kombinace toho rozumu a toho srdce, takže já vždycky říkám nohama na zemi, ale hlavou v oblacích. Děkuji za upřímnost. Paní Ester, co vy a Horizont 5 let, jak s projektem Ženy na víně, jaké jsou další plány? Není to v tom online světě ještě dvojnásobně, trojnásobně rychlejší ta komunikace? Je to rychlejší, to každopádně, a hlavně je to 24 hodin v podstatě online. Takže tohle je asi takové, bych řekla, mínus. A můžu otázku na tělo? Určitě. Jak se z toho nezbláznit? Jak se z toho nezbláznit, tak já mám svůj recept a to je každodenní cvičení a to mě drží opravdu nad vodou. Takže to je třeba pro mě takový únik z toho světa, ale jinak je to opravdu být online teda na všech přístrojích a v podstatě takhle fungovat tedy od těch nějakých 5 ráno až do doby, než jdu spát a někdy i v noci se budím. Takže i tak to někdy je. Každopádně ten horizont 5 let... Teď v příštích 14 dnech nás čeká nová limitovaná edice, co vyjde, a zaměříme se na projekt podpora českých vinařek. Chceme právě české vinařky podpořit tady po té době a poskytnout jim marketingovou podporu na naší stránce a nejenom to. Máme tam ještě další možnosti, které máme. A určitě je to směrem tedy toho vývoje k aplikacím. To je další takový náš krok, kam bychom se chtěli vydat s aplikací Ženy na víně, a to je v tuto chvíli v té počáteční fázi. A zvládáte to v jakém týmu lidí? V tuto chvíli tým rozšiřujeme, protože už to není možné zvládnout, ale je fakt, to mě právě, to mě teď napadlo, že to prostě... No, zvládali jsme to tedy v podstatě celou dobu ve dvou lidech, což už jsem teďko zjistila, že to není možné právě proto zachovat si to duševní a fyzické zdraví. Takže rozšiřujeme v tuhle tu chvíli tým a asi nadále budeme ještě ho rozšiřovat. Paní Cibulková, vy jste na vašem e-shopu jsem našel dva nové sekty, jestli se nemýlím. Nové produkty, můžete nám je blíže představit? No, tak my se v našem vinařství specializujeme na... Samozřejmě jsme v biovinařství v prvé řadě. Ano. A specializujeme se na výrobu sektu. A ty sekty jsou vyráběné klasickou metodou zrání v lahvi na kalech. A ta prvotní surovina se dělá nebo zraje v barikovém sudu. A teď jsme uvedli na trh Riesling vlašský a Chardonnay pod názvem Kloss Porz Insel, protože tohleto víno je přímo z areálu Letohrádku našeho. A zrálo i tady v těchto sklepích našich. A co se těch sektů týče našich, tak samozřejmě, když už tady padla otázka, co plánujeme v následujících letech, tak my plánujeme právě rozšíření výroby těch našich sektů, protože se ukázalo, že opravdu je umíme je skvěle a našli si, musím si je pochválit, protože to umíme, a našli si dokonce oblíbence i v zahraničí, a když vám přijde děkovný e-mail z Burgundska, z kolebky vinařství, kde v podstatě si oblíbili naši šardonku, tak to je úžasná zpráva. Takže rozhodně budeme pokračovat ve výrobě sektu a máme v plánu rozšířit i výrobu červených vín, kde naše vlajková loď je Cabernet Sauvignon, a určitě budeme v tomhle směru pokračovat dál.
Chlubte se, dámy. Já jsem rád, že ten rozhovor nabírá na toto, protože já na to čekám a mně se to líbí, protože když je úspěšná česká značka, na které pracujete, vy s Ester i vy všichni ostatní 24 hodin denně, tak ještě abyste se nechlubili. Tak samozřejmě to je na řadě. Adélo, samozřejmě u značky, která je rok, tak úplně zase horizont 5, nechci vás tady tlačit do těch čísel, mě tam velice zaujala, jak jste říkala, že vlastně spolupracujete, je to vlastně hodně o vědě, česká věda, protože ty vaše krémy opravdu mají s tou vědou hledat co společného a samozřejmě všichni víme, že česká věda je opravdu na špičkové světové úrovni. Tak jak je těžké třeba oslovit takové někoho kapacity ke spolupráci, s kým třeba spolupracujete, jestli se můžete svěřit, ať už je to, já nevím, teď opravdu plácám, Vysoká škola chemicko-technologická nebo nějaký ústav léčivých jako záležitostí nebo nějací odborníci, jak těžké je toto proniknout do tohoto světa. Mikrofon. Diskuze, takže jsem se neviděla, kde jsem, pardon. Pořádku, pořádku. A my jsme měli vlastně to štěstí, že naši značku založila paní jednatelka doktorka Helena Hlaváčková, která v podstatě měla už jakoby vytvořené kontakty s českými vědci, ať už to byli biochemici, farmaceuti, kteří vlastně už jakoby za ní přicházeli s těmi nápady a ona vlastně na tady ty podněty vlastně založila jakoby naši značku. Takže ono už to vlastně jakoby fungovalo obráceně, že ty nápady byly a vlastně paní Hlaváčková to jakoby celý zastřešila a zrealizovala. Takže jsme měli jakoby to štěstí, že vlastně ty kontakty už navázané byly a bude se v nich jakoby i nadále pokračovat, což je super. Jsme tady v ženském, čistě ženském prostředí dámy ocení českých podnikatelek, tak já se nemůžu nezeptat třeba paní Kadlecová, je vám dobře vůbec mezi podnikatelkami, ženami? Já vím, že to je taková otázka, může to být klišé, ale teď se zeptám úplně napřímo, přeje žena ženě druhý úspěch? Víte, jak to někdy se říká, je tam možná větší ambice. Muži mají větší ego. Čím si mohou pomáhat ženy podnikatelky? Jako mezi ženama je samozřejmě dobře. Musím teda podotknout, že ty chlapy jako docela k životu taky potřebují, takže jako není špatný tak kombinovaný. A teď zrovna jsem už od včerejšího večera na tohle, myslím, že třetí akce pro ženský za sebou. No právě, takže je to fajn, samozřejmě, je to příjemný. Ale musím říct, že je to povzbuzující, je to hrozně fajn, máme jako ženský přeci jenom trošku jiný pohled na věc a je to hezký jako si jet v tomhletom flow trošku chvilku si ty věci říkat takhle, protože jinak je to potom takový, jako že se konfrontují ty dva světy, ale na druhou stranu já zase úplně nežiju v takovým tom pohledu na věc jako ženský chlapy a nějaký, já nevím, nedej bože, kvóty a podobné věci, prostě tohle já to úplně tak jako nevnímám, jo, je to nakonec tak jako teďka jsme si nastavili v rámci HR, protože dramaticky rosteme, co se týče počtu lidí, tak prostě si říkáme, že chceme lidi, který jako chtějí pracovat. Jo? Chtějí pracovat pro tu myšlenku a dělají svoji práci dobře. A to si myslím, že je prostě to, co definuje nakonec i třeba vztahy takhle mezi podnikatelkama, podnikatelama. Prostě pokud ty lidi dělají tu práci, už jsem to tady říkala, ale prostě pro mě je to strašně důležité, pokud to dělají srdcem s nějakým přesvědčením, ještě s nějakým dalším třeba i posláním okolo, ať už je to v oblasti CSR, nebo prostě jenom jako přístupu k produktu, zodpovědnosti a tak dále, tak to je vlastně vždycky ohromně hezký, je to povzbuzující a jako úplně nehraje roli, jestli to je ženská nebo chlap. Je to samozřejmě hrozně hezký, že ženský přes to všechno svoje předurčení a vlastně i očekávané povinnosti a zvládnutí takový ty role matky a tak, tak jako tam je to samozřejmě o to zase ještě to má jako trošku jiný grády, když ženská dokáže potom se prosadit. Takže já jsem jako s velkou úctou opravdu teďka ty 3 dny jako koukám, co všechno jsme mi ženský schopný udělat, takže možná ještě začnu být taková ta hrdá ženská. Je to hezké. Budujete všechny společně hrdé Česko, ale vy jste se tady dotkla i těch zaměstnanců, tak třeba paní Hotařová, nebo i bude to možná otázka na každou z vás, protože to je téma, které se hodně skloní. I paní Kadlecová se může vyjádřit, že zaměstnanci, to je, často slýchám, lidi nejsou. Tak se vás ptám, jsou lidé a jsou kvalitní lidé, co chtějí pracovat na trhu?
No, kdo chce první? Já dám prostor ostatním, jenom krátce, jako fakt moc nejsou, jo, a to by bylo no, na další extra debatu. Já vím, já vím. Krize je zaprždený trh práce, jako něco není dobře, jo, ale je to jako fajn je, že ta práce je, takže pokud někde někdo bohužel dopad špatně v téhle době, tak určitě to uplatnění tady je. Jak je to s vámi, kolegyně? Tak. Já si vezmu slovo třeba, jestli můžu. Určitě. Lidi nejsou, až jsou, jak se to vezme. A ti, kteří jsou, tak je potřeba, abychom se o ně dobře postarali, aby se cítili v té firmě a v tom společenství dobře a aby pracovali s nadšením a se zápalem pro věc. To je pro nás strašně moc důležité, obzvlášť pro nás, protože my jsme opravdu malá firma a ty lidi, které tam máme, tak musí fungovat na 100% a my se o ně musíme postarat, aby byli spokojení, aby nám tam zůstali a aby nám neodcházeli někam jinam, aby jsme si je nenechali přetáhnout někým jiným. Jinak samozřejmě problém s lidmi to je a je to problém, i když byl ten covid nešťastný, pořád je a když mají ženský děti a teď musí se o ty děti postarat a musíme tu práci nastavit tak, aby to všechno fungovalo v té firmě, aby mohli pracovat aspoň trošku nějak z domova a my s něma kooperovat dohromady. No je to někdy složitý, ale myslím si, že lidi jsou, ale je potřeba si je jenom udržet. Tak to je všechno, co chci k tomu říct. Udržet a lidi, kteří nejsou úplně tak loajální vůči firmě, zase asi rychle dobré se jich zbavit. To se asi také shodneme. To už asi umíte. To umíme. Než mít někoho jako závaží a který prostě nevíte jak, protože samozřejmě vy té firmě dáváte všechno. A jestliže je tam někdo, kdo tam pracuje jenom proto, aby tam prostě chodil, tak to asi není dobře. I taky se najdou, tak s takovými je potom potřeba se rychle rozloučit. Ne, ale to je třeba i být třeba malá rada, ale ono je dobře, že to tady zazní, protože leckdy u malých firm opravdu to může jít opravdu tíživě dolů a ten člověk vám nepomáhá, než aby měl pomáhat asi. Když máte hodně malou firmu a vyskytne se tam takový jedinec, který opravdu nefunguje, jak by měl, tak ten malý kolektiv se sám o něho postará. To máte jako, když se dostane nějaká infekce někam, tak ono se to prostě tak nějak jako samo vyčistí potom. A ostatní dámy, jestli chcete ještě k těm zaměstnancům něco prozradit? Já bych asi řekla, že já jsem tím, že nejsem zakladatelka značky, takže já jsem vlastně na té druhé straně a v naší firmě zastávám asi zhruba 6 až 8 pozic. Takže já myslím, že jsem dobrý zaměstnanec. Dobrá, děkuji. Tak jestli můžu ještě já. Náš obor je hodně specifický v tom, že my jsme vlastně jako polygrafická výroba, ono je to učební obor a také vlastně grafici. A v tomto úhlu pohledu lidé opravdu nejsou a taky jsme zjistili, že úroveň školství hodně zaostává, protože ty technologie, tiskové stroje se tak neskutečně rychle vyvíjí, že to, co mají teď aktuálně ty studenti ve svých učebnách, je tak zastaralé, že i když třeba absolvují polygrafickou školu, tak do té praxe neumí vůbec nic. Takže my už jsme vzdali hledat lidi z oboru, ale spíš hledáme lidi, kteří mají zájem o práci, jsou šikovní a kdo chce, tak se naučí všechno. Tak milé dámy, na co se těšíte? Závěrečná otázka, aby jsme neskončili příliš pesimisticky ohledně zaměstnanců. Co vás v nejbližší době čeká, na co se těšíte? Každá po svém, nebudu nikoho nabádat. Tak já si vezmu slovo. My se těšíme každopádně na spolupráci s českými vinařkami na tento projekt a musím říct, že celkově i na další možnosti, které tahle práce nabízí a musím říct, že je to neustále další a další překvapení, takže asi na to, na tu cestu. Tak já si vezmu slovo.
mimo to, že se těším na dnešní večer, kdy si otevřu láhev našeho sektu, vlezu si do výřivky, napatlám si pletěvou masku na obličej, tak samozřejmě se těším na to, až budeme pokračovat zase v budování toho našeho letohrádku. A teď mě čeká další etapa, a to je zkrášlování těch zahrad a finalizace sklepů. Tak já se moc těším tady na tuto pěknou práci, protože teď si na to najdu čas a ten prostor. To bude fajn, na to se těším. Děkuji, opravdu, já jsem čekal, klidně můžete říct, že si prostě jenom odpočinu, nebo odjedu na dovolenou, nebo na chvilku vypnu, to opravdu nemuselo to být nic filozofického, kdybyste jenom si chtěli odpočinout, tak se těšíte třeba na chvilku klidu, tak to je naprosto v pořádku. Souhlasím teda já, jestli můžu. Já už se těším, až si od toho písku u moře. A to jako by mělo teďka konečně nastat po roce a půl bez dovolený. A taky se hrozně těším, že teďka, jako, aby jsem taky měla trošku nějakou zábavu navíc, tak jsem teďka dotahovala takový rest, co jsem slíbila babičce před 5 lety a vydávám její velmi úspěšnou kuchařku v novém vydání, takže asi během 14 dnů by měla být na trhu ve výpravném vydání. V covidu vznikla focení na dálku, lockdown, super zkušenost, takže já se těším, až tohle dílo bude hotový a prostě začneme teďka takhle odfajfkovávat další věci, přestěhuje se kus výroby, rozjedeme další věci a tak dále a tak dále. Ale ten horký písek je úplně jako nejvíc teď v tuhle chvíli pro mě. Tak vám ho samozřejmě s Helenou přejeme. Já ho přeju všem. Potřebujeme to. Tak já se samozřejmě také chci připojit, ale nechám slovo všem našim hostům a na závěr řeknu mé přání. Promiň, Helenko, jenom krátce. Já se zase moc těším na kopečky, protože naše oblíbená destinace je Rakousko, Alpy a tak, a oblíbili jsme si ho přes léto ještě víc než přes zimu. Což teď, dneska jsme tady první den, tak já musím říct, že ještě jsem teda na kopečku nebyla, protože se tady s váma povídám, ale už se na to opravdu moc těším. A co se týče práce, tak tam se těšíme úplně na všechno. Prostě se teďka otevřelo a úplně vidím, jak ožili i obchoďáci, i ženský na prodejně, tím, jak víc ty lidi chodí. Říkám, my jsme se tak na vás těšili, a konečně už můžeme přijít. A tak nám to jako zase dává zpětnou vazbu, že ty vztahy máme vybudovaný prýmově a máme na čem zase dále jakoby pracovat a rozvíjet to. Takže já se těším vlastně úplně na všechno. Tak ještě někdo se chce podělit? Ještě já teda, se obrovsky těším na léto a setkávání s přáteli u sklenky dobrého vína, protože co já jsem si osobně uvědomila v covidu, tak že jsem extrovert a společenská. Mě to hodně chybělo, takže na to se těším, že se to trošku rozvolní a uvidím se s přáteli. Já se teda těším dneska, až se otevřu víno, protože se tady o něm hodně mluvilo a mám na něj už trošku chuť. Tak jsem rád, že ten závěr byl odlehčenější, že jsem snad vykouzl i trochu úsměvu nebo hodně úsměvu na vašich tvářích a klidu. A Heleno, předávám slovo. Já se taky těším na víno. Mě, když jsem se seznámila se značkou Ženy na víně, tak mně to přišlo jako nejgeniálnější název projektu. A myslím si, za dobu těch 15 měsíců jsme všichni na Facebooku viděli hodně vtipných hlášek na téma víno a náš současný život. Takže ne, víno mám ráda, těším se, až ochutnám sekty od paní Cibulkové, na to se těším, protože bublinky, to je taková větší dívčí. Já bych chtěla moc poděkovat tady mému týmu, mým kolegyním, protože oni jsou úžasné, jejich loajalita, jejich nasazení, jejich srdce a pracovitost. Až jsem se dojala, oni tam teď jsou, tak to slyší. My jsme prostě ze dne na den jakoby přestali fungovat, přestali jsme pracovat, bylo to těžký, ale já jsem hned věděla, že to prostě nedáme. A já vlastně, když mluvím o tom, co jsme udělali, tak není to, že se chlubím, ale říkám to opravdu s takovým tím nasazením, že jsme se snažili pomáhat druhým lidem a taky jsme si tím dodávali odvahu, že to zvládneme a přijdeme s novými věcmi, které lidi budou bavit, a vlastně bude to zcela přirozené přemostění od minulosti k budoucnosti
A jak bylo řečeno v jedné přednášce a to, co tady zaznívá, nikdo si nemyslíme, že se vrátí staré časy, ale pojďme z těch nových časů a se zkušeností starých časů udělat úplně to nejlepší. A všem děkuji za to, že jste s námi, že vás baví naše aktivity a zároveň bych chtěla poděkovat všem partnerům a také ženám, které se v letošním roce přihlásí do ocenění českých podnikatelek a budou mít chuť sdílet svoje zkušenosti a nadšení a my je rádi oceníme. Takže vám všem velké díky. Děkujeme. Našimi hosty byly Kateřina Kadlecová, Lucie Hotařová, Jana Erbová, Michaela Cibulková, Adéla Teznerová, Ester Šafránek, Tomáš Arsov, ale také všichni ostatní, kteří dnes promluvili. Poděkovat všem partnerům. Podíváme se, kdo všechno podporuje české podnikatelky a bez koho bychom nemohli 14. ročník pomyslně vykopnout dál. Generálním partnerem ČSOB. Hlavní partneři Vodafone, Generali Česká pojišťovna, Daqvas, Microsoft, Atelier S. Tady vidíte odborného garanta Krivče Credit Bureau. Záštitu měl, dnes hovořil také pan vicepremiér Ministerstva průmyslu a obchodu. ESOP jako auditor a samozřejmě zakladatelem je podnikatelská platforma Helas. Zde vidíte naše partnery. A samozřejmě mediální partneři, kteří budou informovat a budou mít výstupy z našich večerů, našich povídání, ať už online nebo na osobní bázi, vyjdou tiskové zprávy. Všem bych chtěl za podnikatelskou platformu poděkovat. Děkujeme za pozornost. 3/4 na 4 oficiálně zahájen 14. ročník ocenění českých podnikatelek. Děkujeme, že jste se zúčastnili dnešní konference Women in Business. Mějte se moc hezky. A brzy na viděnou, naslyšenou.